dávných řeckých časů, kdy připomenu, že v roce 776 před naším letopočtem, tedy 2¾ tisíciletí od dnešního dne víceméně, vznikly olympijské hry, které se konaly od toho roku 776 před Kristem do roku 393 našeho letopočtu. Přes 1000 let, když je římský císař Theodosius vyhlásil jako pohanské svátky a zakázal je. No a pak se 1500 let nekonaly vůbec žádné, až Pierre de Coubertin, obnovitel olympijských her, na Sorboně v roce 1894 vytvořil olympijský výbor a v dubnu 1896 se v Aténách konaly první moderní novodobé olympijské hry na stadionu, který zaplatil bohatý řecký rejdař Averov. Má tam také u toho stadionu do dneška nádhernou sochu. A na tom stadionu se prostě konaly první olympijské hry. Proto tito dva gentlemani tady, protože disk a oštěp byly klasické antické atletické disciplíny, byly součástí pětiboje a proto tady tito gentlemani předvádějí ty své pozice, mají i klasickou starořeckou obuv, ale my tady máme novodobé hrdiny sportu, my tady máme hvězdy, které vám představí Michal Chylík a bude si s nima tady příjemně povídat, jak věřím, velice rád si to poslechnu. Tak, Štěpáne, děkujeme. Výškový průměr u nás ve studiu se výrazně zvýšil a když Štěpán teď odejde, tak bude ještě vyšší. Kamil Brabenec, Jirka Okáč, basketbalové legendy. Pánové, vítejte, dobré odpoledne, jsme rádi, že jste přijali naše pozvání. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, nemůžeme začít jinak. Mluvili jsme, výčet vašich úspěchů v basketbale je nekonečný. Co vy a atletika, když už teda jsme u toho? Protože oba dva jste tak nějak atletice výškově určitě předurčeni, takže bylo tam nějaké koketování s atletikou tenkrát? No pouze na základní škole jsem se o to pokoušel, to bylo vždycky v hodinách tělocviku a potom, když byly jako přebory těch škol, tak jsem se zúčastňoval, ale že bych byl nějaká hvězda pro atletiku, to v žádném případě. Jiří, možná u tebe je to ještě trošičku markantnější. No tak já samozřejmě tím, jak jsem rychle vyrostl, tak jsem byl hodně nešikovný. Akorát jediný, kde jsem vždycky naháněl body, protože se plnil takový ten limit, kolik zaběhneš, kolik skočíš, kolik hodíš, tak nejlepší jsem měl skok do výšky. A jsme ve správný čas na správném místě. No, takže tam jsem těma nůžkama těch 150 cm skočil. Jenomže samozřejmě nebylo takový měkký doskočiště, jako je tady, a skákalo se do písku. A jelikož jsem to moc neuměl, ty pády, takže jsem si pořádně natloukal, takže trenér basketbalu naznal, že bys tím měl skončit, takže mě to zakázal. Tak, a bylo... Byl konec mého atletického koketování. Dobře. Pánové, basketbal byl od začátku vaše jasná volba? No nebyla. Já jsem v mládí dělal víc sportů, a protože ta všestrannost je důležitá, nebo byla důležitá. Já si myslím, že dnes je důležitá, že je nesmysl začít jedním sportem, protože se rozvíjí jenom určitý druh svalů a to tělo třeba, když budu dělat od 6 let hokej, tak ty svaly a kosti zakrněj a ty hokejisti jsou většinou malí, že jo? Nevyrostou. Čili ta všestrannost byla potřebná, takže jsem zkoušel, já nevím, hokej, ale zrovna v té době jsem onemocněl, měl jsem problém se srdcem, tak jsem skončil na operaci a tím jsem ztratil celý rok a už jsem nemohl v hokeji pokračovat, protože ty moji spoluhráči za ten rok tolik utekli v té dovednosti, že už jsem se nemohl vyrovnat. Zkoušel jsem házenou, tam mi šla velice dobře, ale na tu dobu, no i dneska je to hrozně tvrdý sport a tam to chytání a mlácení se a tak to mě přestalo bavit. Zkoušel jsem plavat, bohužel tréninky zase byly brzo ráno a takové věci, že jo, tak cyklistiku jsem zkoušel, zavinil jsem pád, to mě přestalo bavit, rozbil jsem si kolo. Kamil zkoušel úplně všechno a to vyjustění, ta cesta přišla k tomu basketbalu. Teda. No, to už vlastně byl, já jsem v té době bydlel, nebo prožíval dětství v Ústí nad Labem a
To už byl poslední sport, který se... Tam no ještě jsem zapomněl na fotbal, ale tam mě spali do branky, tak to mě přestalo bavit, protože každý kluk chce dávat góly, že jo, takže jsem toho taky nechal. A tak skončil jsem u toho basketbalu, to byl poslední sport, který v té době se v Ústí provozoval a dělali ho moji spolužáci v 9. třídě. Rozumím. Jiří, bylo to také tak všestranné, nebo to bylo malinka to zaměřeno? No úplně tak všestranné ne, ale... Není čemu divit, protože takovým obojživelníkem, nebo všeživelníkem. Ale samozřejmě ten hokej, když s tenisákem, jako všichni kluci jsme hrávali na ulici, jo, fotbal, ten stejný uděl, jak Kamil jsem měl, že mě strkali do branky, protože jsem byl nejvyšší. Takže u mě ještě ten basket byl předurčený tím, že to hrál můj otec, takže mě tam nasměroval už vlastně v nějakých těch 11 letech. Jasně. Pánové, kdy u vás došlo k tomu zlomu, že jste tak nějak naznali, že ten basketbal bude jako něco víc, že se tím můžu živit, že v tom můžu proniknout na evropské světové úrovni? No tak já si myslím, že v těch počátcích, když jsem s tím basketem začal, tak tento směr mě vůbec jako nezajímal a neměl jsem před sebou nějakou představu, že skončím na olympiádě. Ale začal jsem se tomu více věnovat z toho důvodu, že v tehdejší době ještě byla povinná vojenská služba. A měl jsem panický strach z vojny, protože jsem slyšel od kamarádů, jaká tam je buzerace, šikana. A měl jsem opravdu strach, takže jsem se snažil dostat se do nějaké Dukly a díky tomu, že jsem měl před sebou teda tu představu, že tu vojnu prožiju buď v Dukle Olomouc nebo v Rudé Hvězdě Pardubice, tak jsem tomu sportu teda věnoval víc než ostatní. To je, já si myslím, dost důležitý. Když budeme všichni na stejné úrovni pracovat, tak se těžko někdo vyšvihne víc. Tam je potřeba tomu dát tomu tréninku víc hodin, než ty ostatní, že, abych se trošku dostal na vyšší úroveň. Takže já jsem trénoval 6 hodin denně a měl jsem před sebou ten cíl, že prostě musím skončit na vojně v nějaké Dukle nebo Rudé Hvězdě Pardubice, kde ta vojna prakticky nebyla. Že? Je to myslitelné v dnešní době trénovat 6 hodin denně? Vzhledem k tomu, že se proměnila úplně svět a lidé jsou úplně jiní? Já si myslím, že to ten v současné době nejde, protože zaprvé těch větších těch zájmů je daleko víc. Za mý mladý éry nic nebylo, že jo. Žádný počítače a telefony a jo, jedny čaje v neděli od 5 do 9 a to bylo všecko, že jo. Na televizi 2 programy, ještě černobíle. Tak co se dalo dělat? Buď se věnovat nějaké kultuře. To bohužel vždycky odchází podle rodičů, takže většinou herci jsou díky rodičům, tak pokračují její děti, anebo sportovci. Tak u vás v rodině to je tak nějak podobné, tak že jo? My jsme klán, takže my jako... Jasně. Jiří, kdy přišel ten zlom, že jste si řekl, tak můžu jít evropskou světovou cestou? No já asi, když jsem poprvé nakoukl do zahraničí, ale do toho, za tou železnou oponou, jo, takže to bylo, když jsem hrál za juniory v nějakých těch 16 letech, tak jsme byli na Schweizer Cupu v západním Německu a tam samozřejmě jsem poprvé to viděl, že to je jinak, než co nám ta propaganda v té černobílé televizi tvrdí. A samozřejmě jsem měl takovou motivaci hrát a dostat se víc na ten západ, jo, a cestovat prostě a pak to stejné, co říkal Kamil, jo, nějak si tu vojnu přežít normálně, ne tady nějakou vojenskou buzeraci. A samozřejmě potom už, když jsem víc trénoval, začal jsem se zlepšovat, tak ta cesta už byla našláplá, že už to bylo takový ten, samozřejmě jsme byli jakoby amatéři, ale měli jsme pracovní výhody, jo, že jsme nějaké ty odměny, takže těch motivací bylo víc a samozřejmě souhlasím s Kamilem, že nebylo tolik lákadel, jako mají ty současníci teď, který tě odtahují od toho sportu a máš daleko víc možností se uplatnit. Pánové, váš pohled na současný český basketbal? No tak v poslední, já nevím, 4 roky vlastně došli k vrcholu díky tomu, že jsou spolu víceméně 10 let, že v podstatě napodobili tu moji generaci, protože my jsme zpočátku
trošku žili s tím, že ta generace před náma měla úspěchy. My jsme měli 3-4 roky útlum, ne tak veliký jako ta generace po nás, ale nevozili jsme medaile. A teprve, až jsme se za těch, já nevím, pár, 5 let sehráli, tak jsme začali zase stoupat nahoru a došli jsme až k těm stříbrným medailím a těm olympiádám. Potom po nás, díky tomu, že se moc nedávala šance mladším hráčům nebo mladým, tak ten basketbal šel úplně do ponoru a vlastně trvalo 50 let, než tato generace vlastně se spolu sehrávala a občas přijela na tu Evropu, no až se dostali na ten svět, na tu olympiádu a teďka ty poslední 3-4 roky podávají solidní výsledky. Otázka je, co bude, až skončí Satoranský, Veselý a Auda, Balvin, že po nich už zase žádná sláva to asi nebude, protože jak to vidím, tak těch mladých hráčů moc není. Jiří, pohled, případně no, srovnání jasně, s vaší kariérou. Já právě to vidím jak Kamil, jo, že to se pohybuje v takových vlnách, že vždycky jsou určitý ročníky silnější, jo, sejdou se ty party, které jsou sehranější, daří se jim, pak bývají takový ty hluší období. Jo, u nás to samozřejmě byl ovlivněný rozpadem Československa, takže samozřejmě ta základna je menší. Zase potom vznikla ta motivace, že hráči odcházeli hrát do zahraničí, kde ty ligy jsou kvalitnější, tréninky kvalitnější, jo, mají lepší zázemí. Takže mají velkou motivaci dostat se do nějakých dobrých evropských amerických klubů, kde si zahrají a tím se můžou zlepšovat. Jo? A teď je otázka na to, na tady ty ročníky, který se chytí a který ne. Jo? Teď právě uvidíme, jak to bude po odchodu tady toho silného ročníku. Současné generace. No, současně, jo? Jak ti nástupci, ale on se vždycky se někdo objeví. Jo? A protože my s Kamilem děláme teďka ten mládežnický basket, tak to prostě vidíme, že vždycky nějaký ty ročníky jsou silnější, nějaký slabší a jde o to, aby si to sedlo a nemám o to takový strach, jako o tu budoucnost. Pánové, dostanete se na hřiště, předpokládám, že ano. Jak se v současné době bavíte basketbalem? No tak já jsem až do loňského roku startoval pořád za veterány, ta soutěž existuje, ať je to přebor České republiky, ať je to mistrovství Evropy, mistrovství světa veteránů, které má dvě organizace, jedna je litevská, jedna je jihoamerická. Takže my jsme na této šampionáty jezdívali, ale bohužel už nejsem nejmladší a jak se překulila 70, tak už jsem si řekl, že už toho bylo dost, takže v podstatě teď už trošku si zatrénuju pro svoje dobro s klukama, který trénuju, tím, že jim ukazuju, jak by to měli dělat. A právě přehraju. No to už asi neříkám, protože rychlostně už na ně nemám, že jo, tak to je, co si budem vykládat. Ale to je tak jediný trénink, občas si na kole zajedu, ale že bych nějak se ještě honil, to už v žádným případě. No a Jiří na samotný závěr. No tak já taky už toho basketbalu, protože to už je špatná motivace, protože člověk už v té hlavě samozřejmě to má, jak by to chtěl zahrát, ale to tělo už neodpoví, takže tam v tom basketu už se zhoršuju. Takže proto jsem si teďka našel na doporučení lékařů takový ty sporty, kde se tak neopotřebovávají klouby, jo, takže se snažím hodně dělat cyklistiku a tam mám ještě ty rezervy, tam se ještě můžu zlepšovat, takže hodně jezdím na kole. Tak uvidíme Jiřího na kole. Pánové, děkuji za krásné povídání, samozřejmě o basketu a nejen basketu by se dal povídat dlouhé hodiny. S námi v rámci našeho studia basketbalové legendy Kamil Brabenec, Jirka Okáč. Pánové, děkujeme. Naschánou. Díky moc. No a my tady neosiříme na dlouho, protože já opět povolám kolegu Štěpána Škorpila, který bezesporu bude mít se sebou dva účastníky olympiády, jednak olympijského vítěze a jednak muže. Pustíme kousíček níže, Štěpán Škorpil a jeho hosté. Pánové, ahojte. Michale, děkuju, já dám Adamovi. Já si sednu semhle a ty jí na křídlo, Adame.
a Jirka pojede do prostředka, ten je pozlacený, jako ti to borci vedle mě, před námi. Tak, vážení přátelé, je tady druhé kolo povídání si s významnými osobnostmi, které se snoubí s Brnem, s brněnským regionem, s jihomoravskou končinou, ale především jsou to velké sportovní hvězdy. Začínám starším o maličko, nebudu říkat kolik, ale Jirka Lipták je ten slavný olympijský vítěz z Tokia, kdy vyhráli s Davidem Kosteleckým vrchcáby, kdo bude olympijský vítěz a kdo bude stříbrný medailista. Nakonec to Jiří Lipták vyhrál, ale David Kostelecký vyhrál už v Pekingu 2008. Já jsem tam byl v Českém olympijském domě a sledovali jsme ten závod na dálku. Jiří možná tehdy doma u televize a netušil, že za pár let se dostane do podobné mlýnice. No a Adam Ondra je hvězda horolezeckého světa, čtyřnásobný mistr světa, muž, který leze 9C, a budu si s ním povídat třeba o tom, jak v Yosemite National Parku lezl asi 14 dní po hladké skále, kterou desítky a desítky let zkoušeli slézti po horolezci celého světa, až se to povedlo dvojici, tuším asi před pár lety, ale Adam Ondra to vylezl, přátelé, sám. Což je na 4 zlaté medaile a horolezectví kdysi bylo olympijským sportem. Tak tedy, v tuto chvíli Adam Ondra má mikrofon, tak já mu položím otázku, která bude velmi nezáludná, protože je čerstvý tatínek, takže Adame, jak spíš? Jak se vyspíš? Nebo nevyspíš? A jak se jmenuje ratolest? Jmenuje se Hugo a spíme docela dobře. Minimálně tak třeba první půlku noci spí dobře a potom manželka s Hugem se odeberou třeba i do obývacího pokoje, takže jsou ke mně ohleduplní. Přesně tak. Takže si myslím, že Hugo mě nijak tréninkově neovlivňuje nebo nesnižuje kvalitu spánku. O tobě víme, že máš různé koncovky své přípravy, tu Norsko a tam pavoučí lezení po stropě nějakých míst, kde teda si předvedl ty největší lezecké výkony této planety. Kolik času zhruba z toho roku si mimo rodinu a netrpí ten váš svazek tím, že seš pořád někde na cestách? Tak teď jsem byl doma, věnoval jsem se tréninku, ale samozřejmě ten plán je takový, že budeme cestovat společně s rodinou minimálně někdy, takže už třeba momentálně plánujeme, že na konci srpna pojedeme právě do toho Flatangeru, do Norska, kde se momentálně nachází ta nejtěžší cesta na světě Silence 9C, kde jsou nějaké další projekty, tak se tam vypravíme společně s rodinou. To znamená, že rodině objednáš nějaký luxusní hotel 5hvězdičkový a sám budeš spát na Karimatce, nebo jak to praktikujete takovýhle výlet? Něco mezi. Takže 3hvězdičkový hotel. Poprosím, abyste si předali mikrofon, to bude taková štafeta. Jiří, já jsem se zamyslel ve své historické palici, protože mě olympismus láká někdy od roku 52, když jsem jako kluk poslouchal rozhlasové reportáže z Helsinek a ta slavná zátopková trojzlatá medaile mě donutila, abych si lámal hlavu, jestli někdy v historii byli dva čeští sportovci, tedy od roku 1993, kdy jsme se osamostatnili, na stupních vítězů na zlaté a stříbrné příčce. A zjistil jsem, že se tak nikdy nestalo. Vy jste byli první, kdo jste byli number one ve světě a number two ve světě. Co tomu říkali novináři třeba, když jste v tom Japonsku šli ze stupňů vítězů a byla určitě nějaká prostora, kde jste mohli v té mix zóně hovořit s novináři. Přišla takováhle otázka. Jste jednička a dvojka na světě a jste kamarádi. Bydlíte 2 kilometry od sebe. Tak v prvé řadě bych všechny pozdravil sportovkyně a sportovce a diváky. A já teda nejsem si jistý, ale myslím, že to dokázali spěrači, ale to bylo možná ještě za Československa, jestli se ano, nemýlím. Ano, to bylo v Los Angeles 1932. Skoba byl první a Pšenička byl druhý. Oba dva pak měli ratolesti, které ve sportu také vynikaly. Jirka Skobla byl koulař a Václav Pšenička mladší byl vzpěrač. Ale to bylo Československo teda. Takže vy jste první. O to víc mě to teda cení, že jsme to s Davidem dokázali jako první, ale a když už jste narazil na tu otázku, tak nejenom novináři, ale sportovci z celého světa, nejdál asi z Austrálie, což jsou protinožci, tak psali Davidovi a ptali se, jak to tady v České republice děláme, že jsme dokázali se vrátit s takovým úspěchem a David z legrace jim říká, že se mají líp učit. Jo.
No, my samozřejmě jsme měli obrovskou radost z toho vašeho souboje, ale mě navíc potěšilo to, jak jste se k sobě neuvěřitelně gentlemansky chovali. Jak dlouho vy se vlastně s Davidem Kostereckým znáte? On už má za sebou 5 nebo 6 olympiád. Tak s Davidem já se znám od nějakých mých 13 let, takže to je asi 27 let, co spolu střílíme. Střílili jsme v jednom klubu, než David tady v Kometě Brno, než David přesídlil do armádního, do Dukly Hradec Králové. Takže s Davidem se známe hodně a není žádný tajemství. Já pocházím z Rajhradí, z David z Holasic, to je asi 2 kilometry s Dušnou Čarou od sebe a všichni se diví, že jsme kamarádi a tak dále. A já si vždycky říkám, že ten svět přece na tom nemůže být ještě tak špatně, že by dva konkurenti nemohli být přece přátelé. Ale vy jste taky mistr světa a v podstatě vyhráváte závody světového poháru. Je to i o penězích trošičku, nebo tam nejsou brémy jako třeba o atletu? Tak tohle bych uvedl na správnou míru. Já už jsem to několikrát říkal, několik let to říkám, právě titul mistra světa mě ještě chybí. To asi pravděpodobně někdo zaměnil s vítězem světového poháru. Podařilo se mi vyhrát mistrovství Evropy a olympiádu, ale mistrovství světa ještě ne. Takže možná to přijde, ale bylo to tady za mnou na té tabuli a už jsem si říkal, ta chyba se zase opakuje. Takže opravdu mistr světa nejsem. Tím jsme to napravili, ale přesto se vracím k tomu, když se po tom závodě k sobě chováte. Hele, já na bráku, brácha na mě, to muselo i pro ty zahraniční novináře a zahraniční soupeře rezonovat tak, že jste fakt dobrý parťáci. Je pravda, že u jiných států, když sledujeme, že tam jsou dva velice dobří sportovci, tak víceméně spíš si nerozumí a než aby byli kamarádi, tak spíš jsou nepřátelé. Je to možná tím, že každý chce tu slávu strhnout na svoji stranu, ale já beru furt Davida jako českou jedničku, tak to je možná naše výhoda, že prostě my si spíš pomáháme, než aby jsme si házeli klacky pod nohy. Hezky řečeno, já zase vrátím mikrofon Adamovi. Adame, tam byla situace, kdy si v opatce odjížděl do Tokia jako olympionik a asi si měl, jak se říká obrazně řečeno, v turnistře maršálskou hůl, ale ona ta kombinace těch 3 způsobů, které se hodnotily, nebyla asi pro tebe to úplně pravé ořechové, viď? Určitě ne, ale ten závod se vyvíjel v podstatě poměrně velmi pozitivně z toho pohledu, že když jsem šel do té disciplíny obtížnost, tak jsem věděl, že pokud v té disciplíně obtížnost, což je moje nejoblíbenější disciplína, zvítězím, tak to bude minimálně na medaili. Takže svou šanci jsem dostal, bohužel se mi neproměnil, protože byl tam Rakušan Jakub Schubert, který byl prostě lepší. Takže určitě je to zklamání, ale to, jestli to nakonec bylo 4. nebo 6. místo, už vlastně pro mě nehraje takovou roli, protože vlastně, když si naliju toho čistého vína, je, že když v té disciplíně mojí obtížnost nezvítězím, tak je to vlastně vždycky zklamání. Dobře, pojďme od toho smutku dál, ale za 2 roky je Paříž a bude to všecko jinak, nebo už tu olympiádu trošku pustíš z hlavy a budeš se věnovat spíš svým klasickým horolezeckým aktivitám? Tak určitě do Paříže se ještě velmi rád připravím. Tam bude pozitivní to, že už to nebude trojkombinace, ale bude to kombinace obtížnosti a boulderingu, což mi vyhovuje asi daleko více. Asi nejraději bych byl, kdyby to byla jenom ta disciplína obtížnost, kde i s tím postupujícím věkem přece jenom ta hrubá a dynamická síla ubývá, která je potřeba k tomu boulderingu, zatímco ta vytrvalost možná ještě se bude zlepšovat, ale možná vydržím potom ještě i do té olympiády v Los Angeles, kdy už s velkou pravděpodobností tam potom bude ta obtížnost jako samostatná disciplína. Ale určitě ty následující roky své kariéry vidím jako, že to určitě nebude jenom primární fokus na ty závody a přípravu na olympiádu, ale i nějaké skalní cíle, abych se z toho nezbláznil. Tady je spousta mladých lidí, kteří možná rádi vyslechnou informaci, v kolika ty jsi se vlastně k horolezectví dostal, protože pokud vím, tak tvoje rodina byla horolezectvím poznamenána velice pozitivně a tím pádem si málem ještě v Povijanu byl brán rodiči do skal a lezli tam s tebou, takže ty jsi neměl na vybranou v podstatě. V kolika jsi začínal opravdu s lezením jako takovým, nemyslím lezení po 4 obyváku, ale
První kroky na skalách. Nepamatuju si to. Myslím si, že ono to začalo tak postupně od nějakého hraní si v prachu a v hlíně pod skalama k nějakému houpání se na laně, což vlastně, že jo, na lano, nějakým způsobem dítě přivázat na lano se dá opravdu ve velmi brzkém věku a pohoupat se, tak to si myslím, že se líbí každému dítěti. Vyloženě jakoby, že si pamatuju, že lezu, tak to bylo v 5 letech. A řekněme, že od 6 let jsem už potom jako to bral vážně, jel jsem na svoje první závody a myslím si, že jsem od 6 let lezl minimálně 4x, spíš 5x týdně. A ne, jo, tak to už byla příprava jako hrom. Vrátíme mikrofon olympijskému vítězi Jiřímu Liptákovi a tady zaznělo 27 let se známe s Davidem Kosteleckým. Takže ve 13 jste začínal, ve 13 střelba, nebo ještě předtím byl nějaký pokus o fotbálek, nebo... Tady jsme měli basketbalisty před chvíličkou. Tak můj první sport byl opravdu fotbal v Rajhradicích. Za žáky, za dorost a dál už jsem to nedotáhl, protože jsem se začal věnovat střelbě a zase takový talent na fotbal jsem nebyl. Nicméně já o vás vím, že jste velký nimrod. Takže pojďme do této oblasti volnočasové aktivity a nebojte se, rybáři nemůžou rozpřáhnout, jak velkou chytili rybu, ale oni ji chytili třeba ve Španělsku na Ebru. 10-2metroví sumci zase vracejí zpátky, takže pochlubte se, co byl velký úlovek, který vám udělal radost. Tak já myslivost dělám od 18 let, což znamená, že letos je moje 22. sezona a mezi největší moje trofeje patří jelen ulovený v Jeseníkách a je to o to vzácnější, že hodně jsem se tam najezdil, hodně času jsem tam strávil a ten jelen je z volné přírody a má bronzovou medaili. Takže je to v dnešní době je to opravdu něco cenného. My tady máme bronzové pány, takže to se hodnotí, to paroží prostě jde do soutěže a tam se to nějak hodnotí, jako se hodnotí v krasobruslení provedení skoku, tak tady jak jsou ty parůžky narostlé, nebo jak to tam vypadá? Tak vypadá to tak, že ta trofej se musí vybělit a tak dále a potom to jde na přehlídku, kde jsou komisaři a ti měří sílu, délku a tak dále. A podle... Jsou na to tabulky prostě. Jsou na to tabulky a ti komisaři tady takhle to obodují a zjistí se, jestli to je dobrá trofej nebo jestli je to odstřelově špatně, protože ne všechno se může ulovit a já jsem spíš takový pozorovatel než No právě, k tomu se chci vrátit, Jiří, že jste říkal, že jste tam jezdil opakovaně, takže to byl takový vyčekaný jelen, teda dá se říct, že jste si ho prostě vyčekal. Ten byl poctivě vysezený, no. A vrátíme se k Adamovi. Adame, prosím tě, vím, že jezdíš po světě a v mnoha jazycích, už ani nevím, v kolika jsi schopen to oddeklamovat, máš 90-120 minutové přednášky s videoprojekcí. Uživí tě tahle ta aktivita, nebo máš ještě další oficiální zaměstnání, takže bys byl nějaký ajťák, to si nedovedu představit při té tvé zatíženosti na sportovní aktivity, ale co tě teda vlastně podporuje v tom, že můžeš jezdit po světě a předvádět ty ohromné výkony? Tak mám svoje sponzory, v rámci těch sponzorů mám nějaké, že jo, povinnosti, aktivity. Dneska je to spíš o tom, že třeba mám už svůj tým, který natáčí videa, což je součástí těch sponzorských smluv. A jinak jsem součástí Olympu v Praze, stejně jako Jirka Lipták, takže i z téhle strany jde podpora. A co musím říct, že určitě já jsem měl to štěstí, že vlastně od malička jsem byl, řekněme, celosvětově známý, takže pro sponzory, řekněme, atraktivní, takže už od teenagerských let jsem se byl schopen lezením uživit. Co je ale určitě pozitivní, je právě ta podpora teďka ze strany státu, protože i pro třeba momentální reprezentanty, jako je třeba Eliška Romovská nebo Martin Stráník, tak je tam právě z té strany toho Olympu určitě podpora, která před pár lety neexistovala, takže už se nemusí spolíhat jenom na ty sponzory. Což samozřejmě ta třeba sponzorská podpora je taková
neřekněme vždycky úplně třeba férová, samozřejmě v dnešní době sociálních sítí a tak dále, třeba ta sponzorská podpora nemusí úplně odpovídat jenom té výkonnosti, ale i tomu, jak se člověk dokáže prodat. O to vlastně je to složitější, že v našem sportu to nejsou jenom ty závody, ale je to i to lezení na skalách, takže to lezení na skalách zaprvé člověk to cestu musí vylézt, ale musí se u toho třeba umět dobře nafotit nebo natočit, takže je to opravdu taková komplexní věc. Ale tobě budíš čest a sláva za to, že jsi byl vlastně takový ledoborec, který prorážel tu cestu i ostatní, pak si pamatuju Elišku Adamovskou jako desetiletý talent, kdy jsme byli na nějaké tiskovce na Újezdě a ona tam prostě předváděla věci, kdy skutečně zůstal člověku rozum stát, co všechno ta malá žába dokázala, ale jede výkonnostně dál a dál, ale vraťme se ještě jednou zpátky k tomu, co mě šokovalo, to byl ten El Capitano, když tam asi 14 dní prostě lezl s parťákem, který tě točil, který dělal dokumentaci a Američani z toho byli auf. Jak tam reagovali na to, že si tuhle tu neskutečnou asi 900 metrů vysokou hladkou stěnu v podstatě zdolal a musel si respektovat neskutečné pokyny, že nesmíš nic hodit dolů ze skály, že tam musíš málem teda exkrementy odnášet nahoru. Jak... To je pravda, to není zase nějak omezující. Jo? Tam lezou jako stovky nebo tisíce lidí na třeba tuhle specifickou skálu, sice lehčí cestou, ale všichni tady tyhle instrukce dodržují, které kdyby se nedodržovali, tak by to tam fakt vypadalo špatně. Jinak asi si myslím, že většina Američanů nebo minimálně těch jakoby místních lezců samozřejmě mě jako velmi brala a respektovala jako lezce, ale přece jenom možná si mysleli, že mi to bude trvat déle. Ve smyslu jakoby delší adaptaci na to specifické lezení v Yosemitech. Protože samozřejmě většinu času já jsem strávil ve své kariéře na umělých stěnách, na skalách, ale většinou skalách, které jsou spíš převislé, po nějakých jakoby jasných chytech, kde ta fyzická stránka hraje možná větší roli než ta technická, i když to taky je samozřejmě jakoby, já bych řekl, že jako na lezení v převise je třeba určitá technika a na lezení v kolmé skále po miniaturních chytech je to zase jiná technika, ale dá se říct, jakoby, co je méně technické. No každopádně si mysleli, že to lezení v Yosemite, které je tak strašně specifické, které je o tom, že musíte udržet několika milimetrový stup, je to třeba hodně i o tom, že lezete v nějakých spárách, koutech, který se jako na mnoha místech na světě vlastně ani tolik nevyskytují. Ta žula v Yosemitech je neuvěřitelně hladká a kluská, je prostě jako fakt dokonale vyhlazená tím ledovcem. Takže si mysleli, že myslím si, že mě to nebude trvat tak krátkou dobu, což vlastně byla tam nějak 5 týdnů práce a potom samotný ten výstup trval 8 dní. No my jsme se potkávali na v takovém setkávání horolezců z různých koutů světa, kteréžto se setkávalo asi 15 nebo 20 let to trvalo, bohužel COVID to předušil, ale byly tady takové hvězdy jako Reinhold Messner nebo Habeler a já jsem s nimi mluvil a ty říkali, Adam Ondra, to je nadčlověk, to prostě je neuvěřitelné, co předvádí, ale teď mi jako nadčlověk musíš odpovědět na tu otázku, kterou jsem dal. Kolika jazyky ty jsi schopen, ať tady vědí, mladí i dříve narození, jak to vypadá, když se člověk chce usadit na tom piedestalu a umí to i jaksi mediálně zpřístupnit té veřejnosti. Tak v kolika jazycích ty máš ty přednášky připravené? Tak zvládnu to anglicky, italsky a španělsky a česky výborně a když se připravím, tak i německy. To je na potles, přátelé, to je obrovská záležitost. Vrátíme ještě mikrofon, než odevzdáme slovo, jak to tam vypadá. Nevím, jestli má Michal už své hosty připraveny další. Jak to vypadá, tak se ještě s Jirkou Liptákem dotkneme záležitosti, která mě by zajímala. Vy jste oba teda z Olympu, což bývávala Rudá hvězda Praha, to je ta vnitrácká linie a zaplať příroda za to, že tyhle ty instituce Dukla vojenská, Olymp vnitráckej a USK jako vysokoškolský středisko sportu, že to funguje, že nebýt těchto center, tak by asi pro ten vrcholový sport byly podmínky složité. Ale Jiří, já jsem viděl, že... Hele, jak nám to začíná? Ne, dobrý. Že se dělají střelecké soutěže úplně jiného charakteru, než jsou terče, které vám vyhazují ty asfaltové parády
doleva, doprava, do středu. A jsou to figuríny. Jedna je 60 cm, druhá, třetí, čtvrtá taky 60 cm a ta poslední je třeba jenom 40 cm. A ten střelec má 6 nábojů v pistoli a sestřeluje postupně ty figuríny. Zkoušel jste tenhle ten střelecký souboj? Neskoušel, nemám s tím moc zkušeností nebo víceméně žádné zkušenosti, ale před 2 lety jsem si jednu pistol pořídil dom, ale ještě jsem z ní nevystřelil. No tak to je možná lepší. A jednou jsme byli střelili v kryté střelnici na figurínu člověka a když jsme tam to odpálili rychle po sobě těch 10 rán a teď se na to instruktor podíval a bylo to všude okolo, tak říkal, nemá kam uhnout. Ale čistá nula. Mám takový pocit, že by stálo za to. Chtěli byste vidět zlatou olympijskou medaili zblízka? Troufnete si na to? Můžeme udělat to, že by jste byl Jiří ochoten nám tu krásu vzít do ruky a my sem pozveme naše milé hosty, aby se přišli podívat zblízka, protože tak přátelé, tohleto je zlatá olympijská medaile. Nebo Jiří půjde sám to obejít. Já jenom musím říct, že ta zlatá olympijská medaile je podle protokolu Mezinárodního olympijského výboru celá ze stříbra a je silně pokovena zlatem. A na tom obrovském sportovním ocenění, tedy na té zlaté olympijské medaili, musí být podle předpisu 8 gramů zlata. Je to pokovená stříbrná medaile. A pokud si pamatuju, tak Aleš Valenta, který vyhrál tím neuvěřitelným skokem Salt Lake City 2002, tak ta medaile vážila 456 gramů, tedy skoro půl kila. Zkoušel jste to, Jiří, zvážit, jak to je na gramáž, kolik to váží? Nevážil jsem to, ale věřím těm pořadatelům, že to tak je. Opravdu je těžká. Měla by být historicky jakože největší a nejtěžší, co jsem se dočetl. Aha, takže Japonci mají nějakou originalitu v tomhletom smyslu. Já zase jsem někde vyčetl, že jediná olympiáda, která dávala opravdu echt zlaté medaile, byla toho hajzla Hitlera v roce 1936. A pan Alois Hudec, který tam vyhrál soutěž na kruzích poté, kdy zacvičil a hele, kluci stále cvičejí, stále tady předvádějí sportovní pohyby, Hudec docvičil a dostal 9,4 bodíku. Tehdy se bodovalo do 10 bodů v gymnastice a cítil, že by za to nemusela být medaile žádná, tak po docvičení vzpažil a to je v gymnastice, teda tehdy bylo, že si dá opravu. A potom říkal, no a pane redaktore, on mi říkal pane redaktore, tak jako po staročesky ještě, pane redaktore, já jsem prostě važdé té výdrži byl ještě o vteřinu déle raději, aby mi ti sudí nemohli ublížit. A opravdu dostal 9,6 a získal tu zlatou olympijskou medaili a ta se ztratila. Nikdo neví, kde je. On prostě ji měl schovanou a potom, když zemřel, tak se likvidovala ta pozůstalost a kde to skončilo, nikdo neví. Chlapi, oba dva, poslední otázka. Jestli si dobře vzpomínám, tak Romanovi Šebrlemu se taky ztratila zlatá olympijská medaile. A anonymu donesl do Nosislavy, což je tady kousek jižně od Brna. Hodili do kaslíku tam někdo na poštu. Na obecní úřad, myslím. Takže takhle se mu vrátila. No. Takže Roman Šebrle, který vyhrál zlatou medaili a už měl vyhrát v Sydney, protože tam přešlápnutý třetí pokus v disku pozdějšího olympijského vítěze, on vyprotestoval to, aby dostal, aby to změřili a pak teda mu to uznali, že teda Roman tam byl stříbrný. Nicméně, vaše plány pro nejbližší období, co vás čeká a nemine? Tady bude ten titul mistra světa ve hře tedy. Tak chystám se na nějaké závody světového poháru, které proběhnou v červenci ve Francii, konkrétně v Chamonix a Briançonu. A pak asi takový závodní vrchol bude Evropa v Mnichově, která bude v půlce srpna. Děkuju. Mimochodem, Chamonix bylo olympijské město premiérové zimní olympiády 1924, dodatečně ohlášeno jako olympiáda na kongresu v Praze 1925, čímž vlastně Praha vstoupila do historie zimních olympiád. Na Briançon tam měl Český olympijský výbor svůj dům při olympiádě v Turíně 2006. Takže to je tak ještě taková zajímavost, že dokonce
okolo Paříže 2024 se minimálně uvažovalo, nevím, jestli už je rozhodnuté, že to tak nebude, že by ta naše lezecká disciplína právě v Chamonix probíhala. Ale a to není uzavřené ještě tady ta záležitost? Možná už je, že se nakonec rozhodli, že bychom přece jenom byli jako izolovaní zbytečně někde v horách. Samozřejmě jako olympijskou vesničku. Jako samozřejmě by to z toho leteckého hlediska dávalo smysl, že bychom byli v těch Alpách pod Mont Blancem, nejvyšší horou Evropy. A v Chamonix právě probíhá každoročně světový pohár. A za mě je to asi vůbec ta moje nejoblíbenější štace, protože ta atmosféra je tam opravdu neuvěřitelná. To je ta stěna postavená na náměstí a finále se leze v momentě, kdy nad Mont Blancem zapadá slunce. Je to fakt jako neuvěřitelné. No, z toho až mrazí, jak to tak vyprávíš. Ale mimochodem, horolezecké medaile se už udělovaly mezi první a druhou světovou válkou. A to tak, že jako dneska někdo napíše, mně se povedlo to a to, dejte mě do nějaké soutěže, tak oni vlastně na základě toho, že horolezci oznámili, čeho dosáhli, museli to mít potvrzený třeba od Národní horolezecké federace, tak podle toho se pak udělovaly medaile. Takhle teď dáme mikrofon Jiřímu, který má určitě nějaké myslivecké plány, nějaké rodinné plány, ale pochopitelně nás zajímají i ty střelecké plány. Tak co se týká sportu nebo střelby, tak máme teďka před sebou 4 závody v České republice a potom odjíždíme na mistrovství Evropy, nebo odlítáme, respektive protože je to na Kypru a tam už se budou udělovat 2 postupové místa na olympiádu do Paříže a v září nás čeká mistrovství světa v chorvatském Osijeku, kde budou 4 postupové místa na olympiádu. Takže prvních 6 šťastných střelců už bude mít stupenku po letošní sezóně v kapse, ale to hlavní a to nejdůležitější nás čeká příští rok, kde už budou postupové místa i na světových pohárech. Takže víceméně u nás je ten klíč takový těžký. My musíme vyhrát nějakou medaili na jednom z těchto velkých závodů na světovém poháru, na mistrovství Evropy nebo na mistrovství světa, aby jsme se kvalifikovali na olympiádu. A necítíte, Jiří, jako křivdu, že vás jako olympijského vítěze nedají automaticky do toho startovního pořadí pro Paříž? Tak byla by to pro mě samozřejmě velká úleva, že bych se mohl soustředit už jenom na tu přípravu na tu olympiádu, ale podmínky, pravidla jsou pro všechny stejné a musíme absolvovat i ty nominační závody a držte nám palce, aby se nám to povedlo. No hlavně jste v nejlepším středeckém věku, protože si pamatuju, že nejstarší olympijský vítěz byl jistý Švéd Svan, který získal olympijské zlato v 77 letech, takže máte spoustu a spoustu času. Byli ti Hammerlové a takové, kteří stříleli kolem 50 let úplně nejlepší výsledky, ale já bych vám přál a naši diváci, kteří sem vážili k nám cestu a jsou za to pochváleni a děkuju vám za to, že jste tady tu chviličku s námi ještě zůstali, aby ta zlatá medaile měla ještě sestřičku v Paříži nebo na olympiádě, jak tady Adam připomněl, Los Angeles 2028, to jsem to teda zmastil, 1928 to byla olympiáda, jestli se nepletu, v Amsterdamu, tam ještě horolezectví zdaleka nebylo, to bylo až 32, 36. Takže pánové, hodně zdraví. Kdysi dávno jsme se smáli tomu, když nám posílali třeba nominační dopisy na mistrovství republiky, který ten referent napsal míru zdar, dělali jsme si z toho legraci, teď si přejme míru zdar. A děkuji vám, že jste vážili cestu se mezi nás. Adam Ondra a Jiří Lipták, olympijští reprezentanti a olympijský vítěz z Tokia loňského roku. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.
Tak, no a přátelé, protože ta doba kvapí, je hektická, je velmi rychlá, tak já jsem nesmírně rád, že mohu přivítat hosty, kteří dorazili před malou chvílí. To znamená, v tom povídání našem studiu pokračujeme. S námi hejtman Jihomoravského kraje, pan Jan Grolich. Za město Brno zdravím a vítám radního pana Jaroslava Suchého a společně s nimi i ředitel obchodního centra Olympia, pan Jan Pazour. Pánové, vítejte, dobré odpoledne. Dobrý den. Ještě jednou dobrý den, pane hejtmane, pane radní, dobrý den, pane řediteli, i vám, dobrý den. Já s dovolením začnu u pana hejtmana. Dnešní den je na sport velice aktivní a hektický, tak je to trošku netaktické, ale s dovolením, kde jste byl, pane hejtmane? Já jsem teďka přeběhnul, nebo spíš přejel ze zahájení Emil Open evropských handicapované mládeže. Tam byl rekordní počet z těch soutěžících po covidu konečně zase, takže tam to bylo super a odsud jsem teda přeběhl sem. Tak pojďme ke sportu. Vy obecně zkuste zhrnout. Třeba u pana Suchého je to celkem jasné s tím sportem, nicméně tak trošku nechte nahlédnout pod pokličku tu vaši sportovní aktivní kariéru. No, ta začíná končit na tom křesle v podstatě, ale když jsem byl děcko, tak jsem dělal v podstatě na té nejnižší úrovni v podstatě skoro všechny sporty soutěžně, kromě basketbalu. Ta všeobecná průprava, to je ten dnešní trend. Jo, v podstatě hokej jsem hrál, fotbal, tenis, chvilku ping-pong. To je asi to všecko, no. V čem byla ta snaha vyniknout nejvíce? Tak já jsem se snažil vyniknout ve všem, ale nešlo mě to. Ale nejvíc mě baví a jako drží mě do teďka ten hokej. Poprosím, pane Suchý, u vás je to celkem jasno. Bylo vždycky jasno o tom krasobruslení, nebo jak to u vás vlastně bylo? Bylo vždycky jasno o krasobruslení odmala, když mi na to naši dali, tak mě to potom začalo bavit a už mi to prostě zůstalo tehdy na dalších 25 let. Jasně, byl nějaký, no, předpokládám, že byl, jak jste se s ním vyrovnal, ten okamžik, kdy jste si říkal, už nechci brusle nikdy vidět, led taky ne, mantinel, jak bysmet. Jak to bylo u vás? Takový okamžik popravdě nikdy nenastal. Ne, tak to je úžasný, ale to je úžasný, protože vždycky v kariéře sportovce přece musí být nějaký ten, přijde nějaký neúspěch a prostě řeknu, už ne, už nebudu. U vás nikdy nic takového? Mě neúspěchy spíš povzbuzovaly v tom, abych dál trénoval a dál se snažil. A když už jsem potom cítil, že to třeba do závodu už není, že to nejde, jako krasobruslař víte, že máte malou životnost a budete brzo končit. Nicméně potom nastala dětská lední revy, to bylo možná ještě krásnější než závody. Mm. Muzikál Mrazík a občas jdu zabruslit dneska už vysloveně nárazově a opatrně. Dobře, děkuji. Pane řediteli, brněnská laťka má zapuštěné kořeny v Olympii. Jak to vnímáte vy? My jsme strašně rádi, že po těch dvou letech té vynucené pauzy můžeme znova brněnskou laťku hostit. Je neuvěřitelný, co organizátoři tady dokážou představit a jaký hvězdy dokážou sem k nám do Brna přinést. Já držím moc palce všem sportovkyním a strašně doufám, že ty 2 metry minimálně budou při letošní brněnský laťce pokořený. Děkujeme moc. Pane hejtmane, vraťme se z pozice kraje, sportoviště v Jihomoravském kraji. Jaký je teď podle vás jako trend, nebo jaká je situace a kam by to mělo dál jít? No, já bych řekl, že obecně je problém v tom, že se v podstatě zastavily veškeré finance do nějakých větších sportovních projektů. Myslím si, že to je škoda a my teďka pořád čekáme na výsledky Národní sportovní agentury, protože jsme přislíbili nějaké spolufinancování v podstatě všem projektům, které uspějou, ale pořád se to táhne a táhne a táhne a my pořád nevíme a nevíme, jak ty projekty dopadnou. Už jsme to trošku nervózně zrovna dneska nebo včera. Myslím, že dneska jsem podepisoval právě dopis panu Neuserovi, aby nám už konečně dali vědět, aby jsme věděli, kdy to máme čekat a tak, takže my nejsme schopni samozřejmě budovat takovýhle velký věci, jsme schopni to nějak spolufinancovat, podpořit, ale už bychom rádi teda věděli, co uspělo na té národní úrovni. Jihomoravský kraj je všeobecně známo, že je dobrým partnerem sportovních událostí, klubů a tak dál. Jaká je ta myšlenka vaše, ta podpora sportu z vašeho pohledu prvního muže kraje? Jak by to mělo vypadat?
No, já jsem si vlastně sport vzal do své gesce, k tomu jako hejtmanování, protože většinou nemá nějakou konkrétní gesci, tak já jsem si ten sport vzal, protože si myslím, že si to zasloužilo, aby to v tom byl daný trošku nějaký řád a trošku větší podpora právě ze strany Jihomoravského kraje. A o to se teďka snažíme. Teď zrovna jsme vypsali úplně nový dotační titul právě na pořádání sportovních akcí, těch větších eventů, tak aby jsme do toho dali nějaký pořádek, takže se nějak snažíme to prostě podporovat, jak ten to jde. Pane radní, nemůžeme se nezmínit atletická hala Brno. Je tam nějaká možnost nějakého návratu nebo něco takového, nebo je ten projekt je úplně neškoli zastaven? Tak já bych nechtěl být přehnaným optimistou, nicméně vzhledem k tomu, že Brno město bude dřív nebo později muset podle smlouvy nabít projektovou dokumentaci, tak podle té projektové dokumentace se potom budeme muset rozhodnout, zda soutěžit znova nebo ne. A nebo hledat nějaký plán B, protože Brno a Jihomoravský kraj si rozhodně tady takovou halu nějakou zaslouží. Když můžou mít malý stánek Svitavy, tak si myslím, že k Brnu to jednoznačně patří a podle počtu atletů tady v Brně vůbec není co řešit, takovou halu potřebujeme. Tak to jsou možná krásná slova, optimistická. Dokážeme říct nějaký časový horizont v tom imaginárním slova smyslu? Budeme-li znovu soutěžit, tak můžeme vysoutěžit, dejme tomu, do konce tohoto kalendářního roku. Pokud nebudeme znovu soutěžit a půjdeme nějakým plánem B, tak jsme bohužel na začátku. Nicméně nějaká myšlenka tady na pozadí existuje. No a myslím si, že těmito slovy bychom úplně mohli skončit. Pánové, moc díky za váš čas. Ten náš samozřejmě kvapí, protože dámy už se za malou chvíli začnou rozcvičovat. Hejtman Jihomoravského kraje Jan Grolich, radní města Brna Frostpoint Park Jaroslav Suchý a ředitel obchodního centra Olympia Jan Pazor. Pánové, díky moc a někdy nashledanou. Děkujeme samozřejmě i vám. Odeberu panu Suchému mikrofon, děkujeme. No a opět voláme do zbraně nestora atletiky juniorského mistra České republiky v desetiboji Štěpána Škorpila, který se svými hosty uzavře tady ten kolotoč povídání. No a pak už se budeme věnovat tomu našemu světovému unikátu. Samozřejmě nesmíme zapomenout přivítat náměstka primátorky města Brna pana Jiřího Olivu, starostu města Modřic pana Josefa Šišku a samozřejmě i další čestné hosty. I vám, dámy a pánové, dobré odpoledne. Štěpáne, jdeme na to. Tak to byl Michal Chylík a jeho hosté, kteří tady byli, a já zvu další hosty. Čibo, pojď, známe se 30 let nebo kolik, já tě tady vítám. Čiba neboli Ctibor Nezdařil, bývalý vynikající výškař a od té doby musím říct neméně vynikající manažer, producent, organizátor, trenér, zařizovatel, muž mnoha řemesel. A něco podobného se dá, to, co říkám o tobě, říct i o dalším hostu, a to je pan František Fojt, pan magister František Fojt, je tady někde s námi. Franto, prosím tě, tam z toho zákulisí, pojď se vydat sem k nám nahoru na ten pult. Pana Fojta voláme, František Fojt. Kam nám zmizel? Už mě slyšel. Tak já už jsem selek, protože že si nás opustil zase, že si zapomněl, že máme domluveno, že si budeme povídat. Tak a to, co jsem říkal o Číbovi, že má spoustu povinností a je taková chapadlovitá postava, která stíhá mnoho, je František Fojt něco podobného. Františku, pojď tady do prostředka, ty máš to čestné místo. Pánové, máte dohromady jeden mikrofon a já k Františku Fojtovi řeknu jenom tolik, že byl odborný asistent na katedře tělesných a sportu Univerzity Karlovy, že byl vynikající překážkář, nepletuli se 110 překážek, opakovaně pod 15 vteřin, a to v té době na škváře 14 osobní rekord, ale mnohokrát pod 15 vteřin, a to na té škváře byl zaběhnutý čas. Potom trenér z povolání, potom dlouhá a dlouhá léta jeden ze základních stavebních kamenů Českého atletického svazu. No a protože Franta, který je ještě o dva růčky starší než já, a to už jsme oba kmeti, dá se říci, je nepostradatelný na všech událostech, tak dostává takzvané jednorázové úkoly. Naposledy třeba velký podnik chodecký s mezinárodním dopadem v Poděbradech, ale takovéhle aktivity děláš. Jak dlouho jsi byl ředitelem České atletiky? 20 let, 30 let? No, na svazu jsem byl 38 let. Ježišmarja.
38 let funkcionářem, to se teda vůbec nedivím, že teď si užíváš trošku klidnější život. Ale ne jako v jedné funkci, mezi tím to bylo i trenerská a tak dál, takže jo. Nebylo to jednolitý. Takže nechal si mikrofon u sebe a zeptám se tě, když jsi nastupoval jako student na fakultu tělesné výchovy a sportu, tak si určitě měl, Franto, jako tělocvikářský začátečník nějaké životní plány. Jak se ti ty plány podařilo naplnit? No, v podstatě se mi podařili, protože já jsem vždycky tíhnul k atletice, k víceméně k reprezentaci, protože jsem už jako student dělal mimo jiné třeba maséra a zúčastnil jsem se bicykových táborů reprezentantů. Konkrétně to byl tenkrát ještě třeba Josef Odložil jako reprezentant, Ludva Daněk, kladiváři a tak dále, takže s nimi jsem na těch bicykových táborech byl v kontaktu a to mě tak nějak zaujalo, takže jsem víceméně snil o tom, že bych v budoucnu mohl na tom svazu nějakou aktivitu vyvíjet a to se mi podařilo. Ty jsi původem ze Zábřehu na Moravě, nebo se tu? Ano, Zábřeh na Moravě. Zábřeh na Moravě, ale ještě se k tomu vrátím. Jak tě to vůbec napadlo jít studovat tělocvik? Tady třeba jsou zájemci, kteří by ten tělocvik taky chtěli studovat a říkají si, no ale co pak? Studium, hezká věc, kurzy, krásné holky, ale co potom, až to skončí? Tak fakulta tělesné výchovy je víceméně pro učitele tělesné výchovy, že jo? Čili to měl být jako ten cíl. Následně potom se tam zavedly i obory další, konkrétně trenérský obor, a nebo dvouoborové studium, takže já jsem sice měl chuť studovat tělocvik zeměpis, ale v tom okamžiku, když jsem já tam nastupoval, tak zeměpis se neotvíral, tak na mě zbyla ruština, takže jsem měl ruštinu tělesná výchova. No a jak se ti to potom v životě hodilo, když si mohl komunikovat s plynou ruštinou třeba s tehdejšími sovětskými trenéry, tam z těch zkušeností muselo být docela dost? Tak určitě ty naše kontakty s Ruskou federací byly poměrně úzké a úroveň atletiky v Sovětském svazu předtím a potom v Rusku samozřejmě byla vysoká, takže se mi to hodilo a navíc já jsem učil potom na Gimplu v Liberci, takže jsem učil ruštinu. Ale mezi tím už teď jsem to hodně zapomněl. Tak přesuneme mikrofon k Čibovi. Čibo, především vyseknutí poklonu k tomu, co ty už si za ty roky tady v Brně s tou královnou sportu udělal. To je opravdu... Kdyby kdysi dávno, a Franta to pamatuje, byla cena, která se předávala těm, kteří se starají o atletiku dole. Byla to cena, která oceňovala práci na těch základnách, na tom základu. Ty by si potřeboval asi velkou skříň, abys tam všechna ta ocenění, kdyby to ještě fungovalo a dávalo se to, kdybys to měl dostávat. Baví tě to? No, kdyby mě to nebavilo, tak tady dneska s Štěpánem nesedíme, takže musí mě to bavit a máš pravdu, za ty roky to je neskutečné množství, hlavně těch dětí, co prošlo, ale těch akcí, to je vlastně, dneska jsme tady po 26., což je neuvěřitelné. Na podzim děláme Evropské hry mládeže dětí, kde už máme přihlášených dnes 2300 dětí ze 16 států, což je prostě úplně šílený číslo. Dělali jsme mistrovství Evropy juniorských družstev dvakrát, brněnský půlmaraton, mistrovství republiky seniorů. Opravdu těch akcí bylo strašně moc. Cítím někdy únavu, ale když vidím vás dva chlapci, tak mám tu ten elán do toho jít. Větší než my. Ale teď mi řekni, tady byl po léta velkou osobností Pepa Sečkář. Bohužel už se na nás dívá z nebeských tribun, ale objevil se Tom Vojtek, Franta ví, že v Nehvizdech on tam dělá tu nádhernou halu a on tady dělá vzhůru Brno. Máš ty někoho, připravuješ si ty někoho, až ti bude 90, a budeš se chtít přijít podívat na nějakou atletiku, máš někoho, kdo je ochoten do toho jít po hlavě jako ty? Člověče, Štěpáne, teď v této fázi určitě zatím o nikom nevím. Věřím, že se někdo najde i třeba z těch mladých, kteří si tady k tomu čuchli, k té organizaci, kdy já je do toho vtahuji a třeba to někoho chytne. Ale momentálně teď si nedovedu představit, že by to byl někdo schopen takhle zorganizovat. No. Tak pojďme na příjemnější otázku. Jaký seš kouzelník, že dokážeš upozornit na sponzory, kteří jsou ochotni sahnout do kešeně a pomoct takovýhle úžasný podnik, pač to stojí hromadu peněz.
To máš pravdu, to stojí opravdu hromadu peněz a já bych chtěl sponzorům strašně moc poděkovat. Asi to je taková vzájemná důvěra a myslím si, že když ti sponzoři vidí ten můj elán a prostě takovou tu, to, že jak je to připravený všechno, tak asi se jim to líbí a věřím tomu, že nám zůstanou věrní a budeme pokračovat dál, protože to je jediné, co si dovedu představit, že taková ta vzájemná důvěra prostě v tu reklamu a v tu práci prostě asi je. No. Vrátíme mikrofon Františkovi. Teď bude pátek, sobota, mistrovství republiky, které už zdaleka není jenom Praha, Ostrava, Brno, Plzeň, ale jsou to menší místa, třeba výborné šampionáty pořádal Tábor. Teď to teda je tady na Jižní Moravě, kde vlastně v místě, kde byl ten obrovský pogrom s tajfunem, tak se prostě tam bude pořádat rok poté, co byl téměř zdemolován stadion, tak tam bude mistrovství republiky. Jaké máš informace, Františku, o tom, jak to tam zvládají? Tady máme vrchního rozhodčího, který tam zítra odjíždí, ale prostě dokázali to dát dokupy. Já myslím, že to je úžasná věc, protože rok po tom tornádu se jim opravdu podařilo stadion připravit tak, že tam mistrovství republiky může být a určitě bude. Ty škody byly velké, já pokud vím, tak tam ulítlo kus střechy a podobně, takže to všechno se podařilo zacelit i část tartanu, respektive nový povrch. Ten povrch, topping. A i nějaké vybavení se doplnilo, takže ten stadion určitě bude připraven perfektně a myslím si, že to je super, jak se jim to podařilo. Ty jsi teda řekl, že jsi skoro 40 let byl v té funkcionářské rovině. Blíží se mistrovství světa v Eugene v Americe. Teď byla už zveřejněna nominace na mistrovství Evropy juniorů v Jeruzalémě. A pak bude v polovině srpna mistrovství Evropy v takové podobě, jako je malá olympiáda a atletika bude v 5 dnech v Mnichově na olympijském stadionu. Jak vidíš perspektivy české atletiky v této souvislosti? A pak stejnou otázku na Čibu, protože Čiba pochopitelně dodal spoustu a spoustu lidí do té vrcholové atletiky. Takže jaké jsou podle tebe šance české atletiky v této sezóně? No, to je opravdu otázka. Je to trošku nezvyklé mít mistrovství světa i v podstatě mistrovství Evropy v jednom roce, takže to bude určitě náročné pro tu seniorskou reprezentaci a tam nějak ty výsledky, co se týče světa, ty opravdu nevidím. Tam v podstatě mají šanci oštěpaři a jinak to na nějaké dobré umístění tam nevidím. Podobně tomu bude i v Mnichově, i když přece jenom ta konkurence evropská je nižší. Ale chtěl bych upozornit, že kromě toho změněného Jeruzalému... A tam jsou ještě někteří mladí, kteří jsou v čele evropských tabulek. Ano, tam je spousta závodníků, kteří do budoucna by mohli tu seniorskou reprezentaci nahradit. Letos se koná ještě mistrovství světa juniorů v Kolumbii také, respektive to je 17. A stejně tak je v Banské Bystrici takzvaný EOF, to je festival, olympijský festival mládeže, to je také 17. čili dorostenci. Takže ta mládež má letos velké šance a já věřím, že se někomu z nich podaří prosadit a do budoucna nám tu seniorskou reprezentaci nahradí. Tak a Čibo, jak to vidíš ty? Kolik tvých svěřenců se stalo reprezentanty této země na všech možných věkových úrovních? Desítky? No, desítky to byly určitě, Štěpáne. Já jenom vím, že na mistrovství světa juniorů, seniorů, dorostu jsem měl 17 svých svěřenců, což je si myslím veliké číslo. A nedopadli určitě vůbec špatně, že jo? Ať už to byla Hrubá, která vyhrála dvakrát mistrovství světa, ať už to byla Šárka Kašpárková a x dalších, kteří opravdu byli jako vysoko postavení. Takže za tu kariéru trenérskou si myslím, že to je hodně velké číslo, že to asi není náhoda, že to není o náhodě. Pověz mi ale, jak ty dokážeš dát dohromady sestavu, na kterou se za chvilku budeme těšit, protože mít tady světovou jedničku, mít tady 4 závodnice, které skákaly v finále olympiády v Tokiu loni. To dá hromadu práce a potřebuje to spoustu energie. A ty si říkal, že nějak ve 4 ráno si na ně čekal na letišti nebo někde.
To je práce pro 10 lidí a ty to děláš sám? Tak toto ne. Toto naštěstí ne. Mám tady Zdenka Simona, který je vlastně manažerem závodu a Zdenek dává dohromady závodnice. Ve 4 tam čekal on, ne já. Já jsem byl pak v 5 tady a chystal sektor. Takže to jsme si takhle ty role nějak rozdělili a ten Zdenek odvedl velký kus práce, že se mu to teda podařilo. Samozřejmě je to otázka financí, takže já jsem mu připravil ty finance, ten budget a on už pak zháněl teda ty závodnice, ale je to náročný, je to hodně náročný a myslím si, že tato sestava tady, která je, když přiletěly 3 závodnice přímo z Paříže, navíc Maria Vukovič měla přiletět taky, ta se zranila, takže tady není, takže vlastně polovina startovního pole tady měla startovat z Diamantové ligy. Ta Diamantová liga tady může být překonána. Letošní nejlepší světový výkon je 202 cm. Vy jste připravili sektor, který, jak už ten závod mužů ukázal, je velmi kvalitní, takže předpokládá, že se zachvěje i rekord brněnské laťky? Já to předpokládám, protože samozřejmě máme tady Jaroslavu Mahuči, která letos už 2x překonala 2 metry, šla 3 závody a 2x z toho překonala 2 metry. Věřím tomu, že jí to tady bude vyhovovat a ten rekord tady padne, což by byla naprostá fantazie, kdyby tady spadly 2-3. No, v závodě mužů to padalo jak na běžícím páse. Osobní rekordy o 6, o 5 cm, o 8 cm. Nakonec borec, který půl roku nezávodil, tady zdolal 216 cm, ten Ukrajinec. Takže to je náznak toho, že se opravdu máme na co těšit. Ale teď budu trošku jedovatý. Je ta volba venkovního prostředí pro tebe perspektivní, anebo se budeš zamýšlet nad tím, že by si se spíš vrátil do útrop Olympie, kde přeci jenom jak procházejí nakupující a v tom vedru tady přijdou možná na těch 6:45 na ten závod jako takový, ale je to... Je to seknutí do bolavého zubu. Je to seknutí do bolavého zubu, jak říkáš, ale je to takový začarovaný kruh. Ono, já si myslím, že ty výkony tady budou lepší. Děláme to samozřejmě pro tu výkonnost. Samozřejmě, že bych byl rád, ta atmosféra dělá strašně moc, kdyby tady bylo prostě narváno. To jsem si myslel, že třeba bude. Tak věřím tomu, že z té Olympie ještě potom tam ti nakupující vyjdou a udělají nám tady atmosféru. Ale je to teď takové dilema. Jako je to hrozně čerstvé, jak teďka jsi to řekl, tak prostě nevím. Nevím v této fázi. Mně se to tady velice líbí, ale je potřeba prostě udělat tu kulisu. Jako v tom nákupním centru je to daný tak, že vlastně tam ty lidi jdou nakupovat a zastaví se a jsou tam, jo. Takže tady je to trošku daleko už asi. A jdou kolem a v podstatě můžeme i mikrofonem ovlivnit a ukecat je, aby zastavte se, bude to na 2 metrech, to je super výkon. Každopádně Čibo, moc děkuju za to, že si se svými kolegy a partnery a se Zdeňkem Simonem jako manažerem dali dohromady takovouhle úžasnou sestavu. Ale teď se ještě, Františka, zeptám na tohleto. Je to atletika, která je královnou sportu, ale také se objevují snahy, tak jako se objevují u fotbalu. Včera jsem zrovna večer četl, že Holanděni už někde zkoušejí druhou sezónu místo hazovaných autů, kopaný auty, že by se nedávala žlutá karta, ale šel by fotbalista ven na 5 minut a tak dále. Františku, ty jsi zažil v atletice mnohé, ale taky jsi zažil světový pohár v Ostravě, kde se dělali různé experimenty. Jak se na tuhle tu věc díváš, ale to samé potom poprosím, aby i Čiba se k tomu vyjádřil. Pak jste ostřílený, zkušený atleti. Já se přiznám, že mám pocit, že atletika je těmi více než 150 lety existence natolik čistá z hlediska pravidlového, že bych na to moc nesahal, pánové. No, já s tebou naprosto souhlasím. Já možná v tom jsem trochu tradiční. Atletika je základní olympijský sport, má svoji tradici, má svoji strukturu a i pro diváky nějaké ty změny, které byly třeba v Ostravě, byly naprosto nesrozumitelné a do určité míry nesmyslné. Já věřím tomu, že tyhle myšlenky zapadnou a atletika prostě zůstane tak, že bude pro všechny srozumitelná a že bude opravdu platit vždycky ten nejlepší výkon. Kéž by si měl pravdu. Čibo, co ty na to? Vážení, já můžu jenom potvrdit to, co říkáte. Já jsem z toho byl zmatený. To už není atletika, to už byl takový trošku cirkus, bych řekl. A ztráceli se v tom diváci, nikdo nevěděl vůbec, o co jde, protože ten systém byl naprosto katastrofální a nevím, proč se zavádí takové moderní věci, nebo moderní, to ani nejsou moderní věci, ale spíš nesmyslné věci. Takže já za mě, co se týká, jak jste to řekli vy, atletika je velice čistá, měla by být měřitelná a já nechápu ani tu Diamantovou ligu, když tam pak postoupí poslední 3 a měli 2 pokusy.
musí a to už, už to prostě nedává vůbec logiku a není to ono. Už ti sportovci jsou takový, takový otroci té atletiky. Už to není prostě to, že tam bojují s tou radostí a to, ale musí se podřizovat těm sponzorům a těm televizním přenosům a tak dále a tak dále. Máš naprostou pravdu, vidíte, ten klub, který byl sedmý po pěti pokusech, může v tom posledním šestém pokusu předvést nějaký ultravýkon. A ta atletika přichází o takový ten pel toho překvapení a toho převracení výsledku. Pánové, oběma vám moc a moc děkuju. Já si myslím, že se teď máme už čas připravovat na rozcvičování výškařek, pak si je představíme a půjdeme do velkého závodu. A Čibo, ještě jednou moc děkuju a Františku, tobě děkuju za podporu atletiky po celé republice. Františku, já vás ještě nepustím a poprosím manželku, paní Nezdařilovou, aby donesla... Jo, už jdou, ale doneste mě ještě další to vínečko. Tak, já v prvé řadě musím Františkovi tady, no, narozeniny už proběhly, ale my máme takovou tradici, že vždycky v únoru předávám Františkovi tady litr a půl vína a nesmí to ani chybět v letošním roce. Takže velký potlesk tomuto nestorovi atletiky, který opravdu dělal strašné věci. A ještě... No a Štěpáne, to by bylo hodně špatné, abych se ne rozloučil, ale abych ti poděkoval za naprosto fantastické moderování a s tebou a s obouma. Je to tady naprosto úžasné. Tady máš také samozřejmě na posezení na večer, pánové, abyste si to užili. Takže já vám strašně moc děkuji za krásné chvilky s vámi strávené. Čibo, ještě jednou moc děkujeme za pozvání a za to, co tady děláš pro atletiku. No a teď nám na pověs uděláme rozcvičování, nebo necháme hrát ještě... Určitě už můžou hrát kluci a mezi tím už se můžou samozřejmě děvčata tak rozeskakovat. OK, now is the time for the preparing for the competition. No a Michale, my pozveme teda sourozeneckou dvojici, oba bratry. Jestli jsou připraveni, nebo jestli jim dáme nějaký čas na přípravu. Já myslím, že chlapi jsou připraveni. Ano, zakleknutí ve startovních blocích. Oni jsou úžasní v tom, že nemají bubenickou soupravu obrovskou, ano, což by se dávalo dohromady 4 hodiny, když to tady je to prostě zvláštní moderní forma. Možná, ano, že bys tomu kachon mohl něco prozradit. To je všechno, co vím. To, říká se tomu kachon. A Štěpán jde zhánět startovní listinu, dobře. No a pánové, dáme dvě písničky, Čibo, dvě? Jednu, dvě? Dvě písničky klidně na to rozeskakování. Každopádně, dámy a pánové, pomaličku v lehoučku, jdeme do samotného finále, aneb brněnská laťka Olympia 2022 se v tuto chvíli startuje rozeskakováním hlavního závodu žen. Teď pro tuto chvíli jest Brothers, pánové, dnes po třetí, pojďte do toho. Do třetí se všeho dobrého, ještě jednou krásný podvečer vám všem, zdravím sportovky na place, zdravím zároveň všichni, co jste tady uprostřed a samozřejmě všichni, co jste kolem. Díkali jsme si, co tady dnes máme a rozhodli jsme se, že zahrajeme písničku, kterou pánové následující měsíci. Je to takový náš single, kterému věříme. Je to písnička, kterou máme strašně moc rádi. Jmenuje se Mám tě rád.
Dámy a pánové, brněnská laťka tady v Olympii pomaličku, polehoučku přichází do finiše a já mám pro vás od Žanety Peřinové tento vzkaz. On už tady proběhl závod mužů, který vyhrál borec z Ukrajiny výkonem velmi slušným 216 cm a Žaneta už tady pilně se svým štábem pracovala. Tak jsem položil otázku, kdy můžeme výsledky její práce, nebo výsledky práce celého štábu vidět na obrazovkách České televize, tak si zkuste zapsat za ouška, že v sobotu v 11 hodin a 35 minut bude na ČT Sport 20-minutový záznam dnešního klání a potom odpoledne ještě pokračuje přímým přenosem atletika na ČT Sportu a to je mistrovství republiky. A po skončení tohoto přímého přenosu ze šampionátu této země bude znovu reprizován tenhle 20-minutový dokumentík o brněnské laťce v Olympii. Takže to je pohled televizních kamer na dnešní klání a jak vidíte, závodnice už se dostávají do fáze rozeskakování a pak už to pojede všechno na ostro. Pochopitelně, že vám také s Michalem Chylíkem tady na střídačku představíme všechny hvězdy, které se nám tady představí. A ještě jednou připomínám tedy, že po hodonínském šampionátu bude 20-minutovka reprizována po skončení toho přímého přenosu z Hodonína, ale premiérový záznam tohoto sobotního programu je v 11 hodin a 35 minut na ČT Sport. Rozcvičování pokračuje. Tady ta dáma, která je po pravici Michala, je Jaroslava Mahučíková a ona se narodila 19. září roku 2001. Takže jí je 20 let, je to hvězda hvězd, je to světová juniorská rekordmanka a některým z vás už to datum 19. září něco říká, dámy a pánové. 19. září tohoto roku by se dožili Dana a Emil Zátopkovi 100 let. Bude kolem toho spousta zajímavostí. A když jsem to Jaroslavě Mahučichové teď před chvíličkou říkal, že je narozena 19. septembra a že ve stejný den se narodil čtyřnásobný olympijský vítěz a světová šampionka, nebo světová rekordmanka a olympijská vítězka Dana Zátopková, taky to pobavilo a rozesmálo a já jsem slíbil, že to tady připomenu. Takže Mahučichová má narozeniny v den, kdy Emil a Dana Zátopkovi velké hvězdy nejen české, nejen evropské, ale světové atletiky spatřili před 100 lety světlo světa. Tak uvidíme, jak ho jí dneska bude tady chutnat a skákat a jak se třeba k tomu 19. září postaví, až bude slavit ona své letošní narozeniny a bude vědět, že to je také výročí 100 let od narození legendární atletické dvojice manželů Zátopkových. Dana Zátopková ji stihla samozřejmě, protože Dana odešla do atletického nebe před 2,5 lety, takže jí chybělo 2,5 roku do stovky. A protože atletiku velice pečlivě sledovala, tak si pamatuju, že jsme právě o téhleté mladé dámě, která je teď na sektoru a zkouší si rozběh. Všimněte si, pokud se k ní dostanete dostatečně blízko, jak má zajímavě vymalováno oko jedno i druhé, tam jsou zlaté barvy použity a je to docela šmrncovní úprava očí, ale každopádně je to závodnice, od které bychom dnes, troufnu si to říci, měli vidět jeden z těch nejsvětlejších momentů brněnské laťky tady v Olympii. No a když vezmeme její osobní rekordy 206 v hale a 204 venku, tak bychom mohli vyzvat Štěpána k nějakému tipu. Štěpáne.
Viděli jsme závod mužů. Já nemám k dispozici ještě technický zápis. Ještě se tady paní rozhodčí bude dohadovat se závodnicemi o základních výškách. Ale pokud tam bude 203, protože to by byl pokus o nový rekord meetingu, ten stávající rekord drží Jelena Slesarenková, 202 cm. Připomínám znovu, že tady v minulosti skákali olympijské vítězky Jelena Jelesinová, to je byla olympijská vítězka ze Sydney 2000 a Španělka Ruth Beatyová, která vyhrála v Rio de Janeiro 2016, že tady skákali takové hvězdy jako Venelina Venevová nebo naše Zuzka Hlavoňová, která tu dala 195, Iva Straková tady dala 192 v rámci brněnské laťky. Ale každopádně ten rekord by mohl dnes být atakován, těch 202 cm Jeliny Slesarenkové. Tak se dovídáme, že základní výška bude 169 cm, teď se borkyně rozcvičují na 175. Ve hře bude 7 závodnic, z toho 5 je reprezentantek Ukrajiny, tak to bude takový souboj Ukrajina versus zbyteček světa, Polsko a Uzbekistán. A Michal už má zápis, kde jsou postupné výšky, takže zatím jsem zvědav, jak to bude. Ještě pětice závodnic se nevyslovila zatím, ale ta největší hvězda, o které si mluvil, tak Mahučíková, začne na výšce 188. Taková rozumná rozcvičovací hodnota, to se dá předpokládat. Ale máme tady závodnice, které známe třeba ze závodu na Kladně, ze závodu v Nehvizdech, které se vracejí. No a teď jste viděli právě úspěšný pokus neporažené závodnice v této sezóně. Mahučíková neprohrála ani jeden závod a naposledy si vytvořila letošní maximum v Paříži při závodě Diamantové ligy. To byl výkon 202 cm. No a pokud souhlasí ta výška, která je na ukazateli 185 cm, tak jste viděli, jak Mahučíková s naprostou suverenitou tuhletu hodnotu, která pro celou řadu mužů výškařů je záležitostí velké výkonnosti, tak ona to zvládla stejně jako teď její následovnice bez problému. A když se díváte na světovou jedničku, která teď kráčí tam kolem kamer a od tabule s výsledkovou hodnotou, tak vám napovím, že měří 181 cm, ale váží, pozor, 55 kg. Vidím pohledy některých dam. Dámy, víte co, nic si z toho nedělejte. Štěstí rodiny je o něčem jiném, než o tomhletom indexu výška lomeno váha. To vůbec není rozhodující. To je skvělá informace pro poměry výškařek. Ale vy jste milenky, manželky, matky, babičky, tetičky a na vás jsou ty nároky na kilogramy úplně jiné. No a Štěpáne, nevím, kdybychom zadali ty parametry, o kterých si hovořil, do nějakého indexu BMI, tak moc by mě zajímalo, kam bychom se dostali v těch hodnotách. Tak, Čiba ještě ostrým okem sleduje rozeskakování a potutelně se usmívá, takže vše je na dobré cestě, doufejme. Tak já tady, Michale, doplním, že Čiba je samozřejmě ředitel závodu, tady ho máte u nás pod střížkou, takže Ctibor Nezdařil, ředitel závodu. Technickým ředitelem je pan Jan Unger. Hlavní rozhodčí inženýr Jindřich Šálek, vedoucí ceremoniálu je Alenka Nezdařilová. No a my jsme měli tady možnost sledovat i některé spojováčky mezi mužským a ženským závodem. Jestli chceš, Michale, pohovořit o tom mužském závodě pro ty, kteří u toho nebyli, aspoň na první tři místa se jukni ve své výsledkové listině, jestli tě nezaskočím tou otázkou, ale myslím si, že ne, ty jsi spečlivě vedl zápis. Já jenom připomenu, že tady byla česká popová bratrská hudební skupina Miloš a Jan Fialovi, kteří se jmenují Yes Brothers, vznikli v roce 2019 a hezky jim to zpívá, moc hezky. Miloš Fiala je autor textu i hudby, je i hudebním
producentem kapely. Nahrávají to ve studiu vlastním Blue Violets. No a pak tady byla skupina Magic Free Group, taneční skupina, světoznámá. Byla tady skupina dětí pořádající agentury Chiba Sport Athletic. No a také jsme tady měli olympijského vítěze Jiřího Liptáka, čtyřnásobného mistra světa Adama Ondru Horolezce. Byli tady dva skvělí basketbalisté, Jirka Okáč a Kamil Brabenec, který má dvě medaile z mistrovství Evropy a startoval na olympiádě v Mnichově 1972. A Michal má pro vás připravenou informaci o průběhu mužské soutěže. Ano, pokud jste s námi nebyli v tom, řekněme, popoledním čase, pak nutno podotknout, že jste udělali velkou chybu, protože v závodu mužů vyhrál výkonem famózních 216 cm Ukrajinec Sergej Slyšenko, který měl na sobě ten balvan zátěže, kdy závodil po více jak půl roce, a to, že mu to skákalo, tak to byl nádherný pohled až do výšky 204 cm, 207 cm šel bez chyby, posléze opravoval, no a 216 zdolal na první pokus, bohužel 220 se mu stalo osudným, dostal od ředitele závodu jeden skok navíc, okamžitě po něm sáhl, okamžitě řekl ano, ale ani při něm neuspěl. To znamená, Sergej Slyšenko vyhrál kategorii mužů, na druhém místě skončil Chorvat Filip Mrčič, třetí pak Tomáš Zeman z Univerzity Bratislava. Famózní, skvělý závod mužů jsme měli možnost dneska zhlédnout, no a doufejme, že ženy na to naváží během několika málo minut. Tak tedy. Tak, máme tady zápis, kde už můžeme nahlásit, jak se bude nastupovat. Poprosím Čibu Nezdařila, aby se postavil tam k tomu sloupečku prvnímu tak. A ředitel závodu, pojď dál až ke sloupku. Odkryvám soutěž. Presentation of competitors. Number one, Marina Kovtunova, Ukrajina. Potlesk pro tuhle mladinkou 16-letou závodnici. Jako druhá se nám představí polská reprezentantka from Poland. Jo, to už je Michalova parketa zase, promiňte. Viktoria Miaso. Viktoria Miasová, čerstvá mistrně Polska, 187 cm osobního rekordu a 20-letá závodnice. Často u nás vídáme závodit další ukrajinskou výškařku Julii Čumačenkovou. Julia Čumačenko, number three. Jako čtvrtá a půjde na výšku 184 cm. Z Uzbekistánu Safina Sadulájevá. Startovní číslo pět je další ukrajinská výškařka Katarina Tabašníková. Katarina Tabašnik. Startovní číslo 6, další z reprezentantek Ukrajiny, Irina Gerašenko. Irina Gerašenková, startovní číslo 6. A jako poslední a největší hvězda přichází světová šampionka z Bělehradu v hale. Na mistrovství světa vyhrála zlato, vyhrála v Toruni zlato, na mistrovství Evropy v hale bronzová medailistka z olympiády v Tokiu, světová juniorská rekordmanka Jaroslava Mahučíková. Woo!
Tak a máme tam předány i květinky. Čiba Nezdařil se pozdravil se všemi 7 účastnicemi tohoto klání a malé sportovkyně i mladší sportovkyně předali našim milým a vzácným hostům dárečky a my můžeme, Michale, pomaličku, poleoučku začít. Ano, tak tedy pro tuto chvíli máme 7 závodnic. Začneme na výšce 169 cm a za malou chvíli začínáme. Tak tedy, přátelé, čas pokročil, minuta M, hodina H, aneb vítejte. 26. ročník brněnské laťky Olympia 2022. Čiba Nezdařil už zasedl do svého ředitelského režisérského křesla, vypíná telefon a začíná se soustředit na 26. ročník, který je v podstatě tak trošku premiérový, protože poprvé tady pod širým nebem, ovšem za účasti světových hvězd a S z kokanského úseku. No a jako první se nám představí v sektoru Marina Kovtunovová, 15-letá ukrajinská závodnice, která má skočeno 183 cm. Je to sparring partnerka světové jedničky Mahučichové. Druhá na mistrovství Balkánu do 20 let a v Esenu a v Mnichově letos v hale skočila v obou případech, v těch halových závodech, 180 cm. Životní maximum zvládla letos v hale v Bělehradě 12. února, skočila 183, ale není vyloučeno, že by dnes mohla na tu 183 zaútočit, protože v zápise je o centimetr vyšší výška postupná. 169, Marina Kovtunovová. Dámy a pánové, hezké odpoledne, příjemný podvečer. Začínáme. Tak budeme opravovat, ale to se nic neděje. Marina má fantastickou atletickou figurku. To víte, koulí čtyřkilovou by asi jako Fibingerová vrhat nemohla, ale pro výšku je jako stvořena. Tady vidíte, že je v péči trenérky. No a vzhledem k jejímu věku a tréninkovému uskupení má samozřejmě celou kariéru před sebou. Už jsme mluvili o tom, že je jí 15 let a je sparring partnerkou právě své reprezentační kolegyně a světové jedničky. Je na 7. místě letošních světových tabulek 18-letých. Výkonem 180 z Esenu z 12. června. Ale tak to bylo tvrdě do laťky, takže budeme moc držet palec a možná, že jí teď pomůžeme potleskem, co říkáte, před tím posledním pokusem, aby jsme ji trošičku povzbudili. Marině je 15 let, až 25. prosince na Boží hod jí bude 16, tak pochopitelně ten svět atletiky ještě nezná tak důvěrně. Teď to vypadá, že tam trenérka péči trenérky, ano. Do ní nalévá nějaké důležité informace. Ale jsou tam úsměvy. Bylo by fajn udržet jí v soutěži a bylo by to trošku rychlý konec 15-leté Ukrajinky. Ale věříme jí, co? Zatleskáme jí k tomu a ono jí to povzbudí. Pomůžeme, pomůžeme. Ano, vnímá tu atmosféru. Ne?
ukázala kříž a vypadá to, že Vizová, ano, tak nebude skákat. Tak tam je nějaký zdravotní problém, tak se nedá nic dělat. Zůstane u dvou pokusů a ten třetí Marina nevyužije, ale hele, v 15 letech se dostat na brněnskou laťku k Číbovi Nezdařilovi, to se hned každé 15-leté výškařce nepovede. A kdo ví, třeba za rok, za dva o ní budeme mluvit něco podobného jako o Mahučichové. Takže zvyšuje se na 174 cm a ve hře bude jedna jediná závodnice a to je polská výškařka Viktoria Miasová, 20-letá závodnice, která skočila v městečku Suvalky. Teď výkon roku 10. června 186 cm. A jak už Michal říkal, je to mistryně Polska právě z toho klání v Suvalky a dvojnásobná mistryně Polska v hale. Halový osobní rekord má z Brna. A ano. Zvládla to tady znovu bezvadně. Tady v Brně na memoriálu Pepika Sečkáře 26. února letos skočila 187 cm, má zapsáno 174 a zvyšujeme na 179. Ano, v rychlém sledu jdeme o dalších 5 cm navíc, 179, no a bude to opět Viktoria Miasová, která začne tuto výšku posléze Čumačenková a do hry už půjde i Tabašníková. To je trojice závodnic, kterou uvidíme na 179 cm. Tak tedy 179, Viktoria Miasová, Polsko. Wow, 179 na poprvé, čistě, Viktoria Miasová, Polsko. A teď se připravuje Julia Čumačenko. Julia Čumačenková je vítězka univerziády v Neapoli v roce 2019 výkonem 194 cm a je to vítězka halových balkánských her 2020, její 27 a teď před 8 dny vyhrála na Kladně. A tady začíná výtečně, nakladně vyhrála výkonem 191 cm. Michale, předávám ti štafetu k další závodnici. A ta třetí v rámci výšky 179 cm pak bude Ukrajinka Katarína Tabašníková. 187 cm vysoká s osobním rekordem 199 skočeným v nedalekých Hustopečích. Ano, tam se skáče memoriál Miloslavy Hybnerové-Reskové a jsme rádi, že na olympijskou vítězku z Mexika se takhle vzpomíná. Pravidelně tam také jezdí její životní partner a dnes už o něm byla řeč, Jirka Vyčichlo. No je a to i tam. Tabašníková zdolává 179 na první pokus. No a zvyšujeme na 184, Michale. Jdeme dál. V rychlém sledu jsme se posunuli rázně ze základní výšky 169, už jsme na 184. No a kromě Mahučichové už se zapojí všechny závodnice na výšce 184 cm. Ano, uvidíme tedy 5 skokanek, Miasovou, Čumačenkovou, Sadulájevovou, Tabašníkovou a Geraščenkovou. A všechno to načne čerstvá mistryně Polska 20-letá Viktoria Miasová. Třetí pokus v soutěži a třikrát zelená. 184 Viktoria Miaso. Paráda a zveme do sektoru Julie Čumačenkovou. Tak nám jezdí ráda, startovala v Nehvizdech, v loni na Odložilově memoriálu byla první se 192 cm, nakladně v hale 27. ledna vyhrála a na Beskidské laťce byla druhá před 2 lety a na Odložilově letos.
Paráda, paráda, zatím to jede jak po másle. A máme tu první neukrajinskou závodnici na této výšce. Druhou vlastně po Mjasové, ano. Safina Sadulájevová, reprezentantka Uzbekistánu. Šestá na olympiádě v Tokiu, šestá na halovém mistrovství světa s osobním rekordem 196 cm. Safina Sadulájevová, Uzbekistán. No jejda. Safina je firma, která zpracovává zlato. Dříve to byl Kovotep, teď to je Safina. To možná Safina ani neví, že to křestní jméno je tady jméno zlatnické firmy. A máme tady Kateřinu Tabašnikovou, to je 28letá závodnice, která má osobák z Hustopečí. Před týdnem oslavila 28. narozeniny. Kateřina Tabašníková. No jejda, lehce, volně. To je sektor rekordní, to je sektor parádní a Michale, máš právo oznámit start dámy, kterou jsme ještě neviděli. No, no, toto 184 je základní výška pro Irinu Gerašenkovou z Ukrajiny, 27letou závodnici, 199 venku, 198 v hale, čtvrté místo na olympiádě v Tokiu, pátá na halovém mistrovství světa. Irina Gerašenková, Ukrajina. Jajda. To je rozběh jako hrom. Kolik tam bylo? Obracím na naše zvukaře. 30 centimetrů? Jestli by nemohli k té parádě výškařské trošku přiznávat maličko muziky, abychom to měli jako výšku z hudbou, protože zatím to je koncert výškařek a koncert pro muzikanty by to mohl být teď. Zvyšujeme na 188 cm a poprvé se nám v sektoru představí fenomenální halová mistryně světa i Evropy Jaroslava Mahučichová jako poslední šestá skákající. Takže zvyšujeme na 188. Tak a my to vezmeme v té startovní listině. Pěkně po pořádku, to znamená tou první, která půjde do sektoru, je reprezentantka Polska, Viktoria Mjasová. A já znovu, jestli dovolíš, Michale, rád připomenu, že má osobní rekord z haly z memoriálu sečkáře, takže má na Brno už samozřejmě velice příznivé vzpomínky, taky držíme palec, aby to pokračovalo. Byl by to nový osobní rekord. Rekord. Ano. Tak pojďme. Jo! A je tam nový osobní rekord. New personal record. 188. No a dámy navazují na chlapáky, protože v tom odpoledním čase tady šlo osobních rekordů, tady to běželo jako po másle. A Čiba ví, že je dobře. Jako další poprosíme do sektoru. Julia Čumačenková, ano, Ukrajina. To je 27letá závodnice, která už v 16 skočila 185 v Doněcku, ve 20 192. Manažer Jožef Babinec. Velice kratičký rozběh. A jenom ze sedmi kroků skákala, ale Julia Čumačenková to zvládla a zatím jedeme stále, Čibo. Úplně čistě. Kromě Koftunovové, která to zpočátku, ale tam to bylo zřejmě ovlivněno nějakým zraněním, tak prostě všechno to jede jak po másle. Safina Sadulájevová, Uzbekistán. Pojďte tlesknout, pojďte tlesknout, pojďte do toho. Hop, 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 hop. I s touto výškou si Sadulájevová poradila na první pokus a technicky
Tak to byl rozběh zleva od Sofiny Sadolájevové a teď zprava Katerina Tabašníková. I ona jde soutěží zatím bez zaváhání. Kéž nám to vydrží, Michale, co nejdál? No, úplně se těším. Tak, Tabašníková, mistryně Evropy do 20 let z Rijety, ale to už je 9 let zpátky, vyhrála tam zlatou medaili za 190 cm. Byla čtvrtá na halové mistrovství Evropy v Glasgow 2019 a... Výborně! Blondýna skáče jak z partesu. Ještě připomenu, že je to závodnice, která byla pátá na mistrovství Evropy v Berlíně 2018 za 194. No a před čtyřmi dny, promiň, v Paříži 195 cm. Máme se opravdu na co těšit. No a na rozběhu už je Irina Gerašenková, jakožto předposlední na této výšce, 27-letá reprezentantka z Ukrajiny. Irina Gerašenková. Krása, paráda. Když se to umí, tak je to brnkačka. Pokusy jak přes kopírák. Gerašenková skočila na diamantové lize před rokem v Jiužín 198 cm. A dnes tady od ní očekáváme po té, co zdolala tady teď 188 a tak výkonu, který už je začínající 19, tedy 191. Ale pozor, Jaroslava Mahučichová, největší hvězda dne. Světová jednička. Tak pojďme jí pomoct. Přivítejme v Brně top atletického dění. No, to přátelé. Je rezerva. Tak kdyby tak se měřilo elektronicky, tak to bylo 2 metry. Tak dneska se máme rozhodně na co těšit, dámy a pánové. A bude se zvyšovat na 101,90, vážení přátelé. A to už je hodnota, která pro některé muže v dnešním závodě byla nedostupná. A pro celou řadu žen ve světové atletické špičce je výkon, který začíná číslicemi 1,9, tedy 190 a výš. To je vstupenka do světové výškařské elity. No a stále jdeme s čistým štítem, pokud nepočítáme Koftunovou. Tak všechny pokusy, které šly do sektoru, byly skočeny. A opět bude mít Michal slovo, protože má právo prvního pokusu na této výšce Viktoria Mjasová. Tak ať ti to vyjde. Děkuji. Viktoria Mjasová, Polsko. První neúspěšný pokus na 191. A pozor, je tady hlášení od Jaroslavy Mahučichové. Vynechává 101,90, takže další postupnou výšku půjde 194. Po Mjasové se připravuje Julia Čumačenková. A opět její krátký rozběh. Je to jenom sedmikrokový rozběh. Ano, pojďme. Číba tady ukazuje rytmus. Hop, hop, hop. Hop. Hop, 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 191. Tak bude opravovat i Čumačenková. A co na to Safina Sadulájevová? Ta zatím prochází tady z toho rozběhu vlevo. Zleva se rozbíhala i Koftunovová, ale ta už soutěž ukončila, takže Safina Sadulájevová z Uzbekistánu jde do hry. Šestá z halového mistrovství světa v Bělehradě v březnu tohoto roku a šestá, dělené šesté místo z Tokia, čtvrtá na mistrovství Asie v Teheránu 2018. Pojďme tlesknout. Hop, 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 hop. Je to ano. Tam, je to tam, 191 pokořeno, Sadulájevová, které je 24 let, v
Taškentu před rokem skočila 196 cm, půjde na další postupnou výšku, což je 194. No a už se nám chystá na svou další výšku, tedy 191, Katarína Tabašníková. Čtvrtá na halové mistrovství Evropy, pátá na mistrovství Evropy v Berlíně. Pojďme, dlaně. Hop, hop. Já vás neslyším. Hop, slyším, hop, či bude hop. Výstleskat. Ne, škoda toho závěru. Tabašníková bude opravovat. A připravuje se Irena Gerašenková. Už je tady ta potřebná muzika, tak to má v Turánu jinou atmosféru, děkujeme za ní. Irena Gerašenková, 27letá závodnice, která má 2 stříbrné medaile z univerziády 2017 a 2019. A podívejte se, jak si modeluje ten skok dopředu. Velmi je to dynamicky. Tam, máme druhý zdařilý pokus na této výšce 191 cm, jak jsem říkal, Mahučichová vynechává a jdeme na opravy. Připraví se Michal a jeho závodnice, kterou má na starosti. A Viktoria Mjasová, teď v tuto chvíli druhý pokus na 191 cm. Dvě skočili 191 cm, Mahučichová vynechává a tak jdeme na opravy. Druhé pokusy. Viktoria Mjasová, Polsko. Pojďme pomoct. Tak, budeme do třetice opravovat. A připraví se Julia Čumačenková. Rozbíhá se zprava. A rozbíhá se na 7 kroků. Nejkratší rozběh, který máme možnost sledovat. A hop. Žádá podporu. Jiný rytmus, hop. Se takhle. Hop, hop, hop. Pomalejší rytmus, hop. Ona má jenom 7 kroků rozběhu. Hop, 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 hop. Škoda. Velká škoda pro. A na druhý pokus se přichystá blonďata Katarína Tabašníková. I Tabašníková hop. Žádá vaši podporu. Hop. Takovýhle hop. Rytmus. Hop, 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 hop. Ani ne. Ani tato závodnice, tedy 191, na druhý pokus nezdolala a my půjdeme do série třetích oprav. Ano, a bude to Viktoria Mjasová, která už si tady v Brně udělala nový osobní rekord 188 cm a teď bude mít třetí šanci se zařadit do té elitní sestavy výškařek Evropy, které mají osobáček 190 a víc. Na tak držíme palce. 191. Třetí pokusy. Pojďme. Tak ještě zpátky, ještě časový limit je v pohodě. Quiet please, quiet. Polsku už přestala Litvínková a teď tedy Mjasová převzala její roli polské jedničky. Tak
Tak nakonec ne. Bohužel. Už z toho byl tak trošku vítr, jak se říká. Tak Michale, doufám, že s Čumačenkovou budeš mít lepší výsledek. Viktoria Mjasová se s námi loučí. Julia Čumačenková, Ukrajina. A držme palce, třetí pokus. Ať nám zůstane v soutěži. Hop. Pomaly. Jed. Hop. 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 A škoda. Loučíme se s další závodnící. Julia Čumačenková. Stejný výsledek jako Viktoria Mjasová a třetí do Mariáše. Ano, a teď přijde Katarina Tabašníková, blonďatá závodnice z Ukrajiny, která se rozbíhá tady z pravé strany. Doušek nějakého povzbuzujícího nápoje, rozhodně to není skotská whisky, abyste si nemysleli. Je to nějaký jonťáček, který si Tabašníková dopřála. Umí sedmi boj přes 5100 bodů a je letos na děleném šestém místě ve světových tabulkách. 195 Tabašníková. Hop, hop, hop. Pojďme. Hop, vidíte, hop. Jak jsou rozdílné rychlosti rytmu tleskání? Jo! Tabašníková se zachraňuje, hurá! Tabašníková pokračuje a máme tedy z těch původních sedmi závodnic ve hře, vážení přátelé, čtveřici borkyň, které se teď připraví na 194 cm. Tabašníková tedy skočila, stejně jako Sadulájevová a Geraščenková, no a Jaroslava Mahučichová, která, jak jsem říkal, se narodila jako naši slavní zátopci. Tuto výšku 191 vynechala, ale na 194 už ji opět budete moci sledovat. Čtyři závodnice se perou o tři medailové posty. No a začíná nám to dle těch papírových předpokladů, protože ta první trojice startovního pole bohužel už není ve startovním procesu. Výšku 194 cm začne Safina Sadulájevová z Uzbekistánu. Osobáček 196 cm. Šestá na olympiádě v Tokiu. Stejný počin při halovém mistrovství světa. Nedávném období v Bělehradě. Tak, jdeme na to. 194, Safina Sadulájevová, Uzbekistan. A nechce tleskat, klid, budeme respektovat. I bez hudby, poprosíme. Jej, to byla chlupovka. To byla chlupovka, přátelé. A připraví se Katarina Tabašníková. Opět z levého prostoru rozběhu se dostaneme do pravého. ...194 cm a první pokus Katarina Tabašníková.
Tak i tentokrát to bude s opravou. A připraví se Irina Gereščenková. A tady jenom připomenu, dámy a pánové, vážení a milí diváci, že předchozí tři výšky šla na poprvé, tak doufejme, že to nebude do třetice, ale už do čtvrtice. Všeho dobrého pro Gereščenkovou. A opět ten rytmus, pojďme. Tak to byla velká paráda. Do čtvrtice všeho dobrého se zadařilo. A závodnice pozor, která má za sebou starty v Grossetu 22. května, v Eugene v Americe 27. května, v Rabatu v Africe 5. června, v Turku ve Finsku 14. června a 18. června v Paříži dnes v Brně. To je kolotoč. Jaroslava Mahučíková, Ukrajina. Tak to lítá světová jednička. Jaroslava Mahučíková. Máme dva úspěšné a dva nezdařené pokusy na 194. Připraví se Safina Sadulájevová, závodnice z Uzbekistánu. Without music? Tak, děkujeme. Škoda. No, to bylo hodně těsné, ale bohužel zákon gravitace zapracoval, tak budeš mít, Michale, doufám, víc štěstí s dalším pokusem Tabašníkové. Doufejme, druhý pokus, Katerina Tabašníková, Ukrajina, a druhý pokus na 194 cm. Tak, pojďme. Lehce, lehulince, tak přijde na třetí pokusy, dojde. Ano, a Safina Sadulájevová nám tady přes čibu nezdařila. Vzkázala, že teda potleskne tentokrát, ale muziku, protože to vypadá na nějaký takový ty východní rytmy, trošku východnější, než jsme zvyklí. Takže muzika ano, ale potlesk pro Sadulájevovou ne. Safina Sadulájevová. Zatím ještě stále v poloze ležmo. A jde na pokus o všechno. Tak tedy hudba ano, roztleskávání ne. Aj, škoda obrovská. Safina Sadulájevá, Uzbekistan. A Čiba nezdařil to okomentoval slovy, která si netroufnu opakovat, protože tady je i pár nezletilců.
Takže se připraví ke svému třetímu pokusu na této výšce Katarina Tabašniková, blondýnka, která se rozbíhá zprava a jde na svůj třetí pokus na této výšce. Na potřetí dala 101,90. No a uvidíme, protože tento skok rozhodne o třetím a čtvrtém místu. Pokud by Tabašníková nezdolala 194, skončí čtvrtá Sadulájevová, pak jí bude patřit bronz. Pokud Tabašníková skočí 194, zůstává v soutěži a Sadulájevová bude čtvrtá. Tak pojďme. Ne, nakonec tedy ne. Loučí se s námi i Katarína Tabašníková. A jak tady přiznamenal Michal, tak Safina Sadulájevová obsadí třetí místo, Tabašníková bude čtvrtá. Na pátém místě jsou ex aequo, jak se tak dívám, Čumačinková a Mjasová. Dělené páté pořadí. Sedmé místo nebudeme vyhlašovat, protože tam nebyl výkon. No a zvyšujeme na 197. A ve hře jsou dvě závodnice. A ve hře zůstávají Irina Grašenková a Jaroslava Mahučichová. Grašenková, jak jsem říkal, je nesmírně pilná v poslední době, opravdu spoustu závodů. Teď v Paříži před 4 dny skočila 198. A je centimetr za svým životním maximem. Je druhá ve světových tabulkách. V této chvíli, dámy a pánové, je v Brně v rámci brněnské laťky Olympia 2022 ve hře světová jednička co do žebříčku a světová dvojka. Dvě nejlepší výškařky sezóny se perou o prvenství. Světová jednička a světová dvojka tady v Olympii. A zatím ani jedna nechybovala. Grašenková začínala sice na výšce 184, Mahučíková 188, ale zatím jsou 100%. Irina Grašenková a 197 cm. Ne. To bylo daleko. Odraz byl daleko a to nemělo šanci na úspěch, takže Grašenková a první křížek v jejím zápise, v technickém zápise tohoto závodu, připraví se Jaroslava Mahučichová. Rodačka z Dněpropetrovsku. Ještě jednou opakuji, 181 cm výšky a 55 kg váhy. Narozena a oslavuje své narozeniny v den, kdy se narodili Dana a Emil Zátopkovi o 80 let dřív. No, jaj, už jsme to viděli, že zůstane na stojanech, ale nakonec gravitace byla proti. Tak tedy obě Ukrajinky budou opravovat na 197 cm. Manažerem Mahučichové je Ajvar Karotam a Jaroslava Mahučichová je celým jménem Jaroslava Oleksejevna Mahučichová. Jak to tak u těch men je? Očestvo se tam uvádí. No a když už jsme u Grašenkové, tak ta kompletně Irina Jurivna Grašenková. Jdeme na to, druhé pokusy 197. Irina Grašenková. Grašenková.
Vítězka Beskidské laťky 2020, 192 centiáku. Třetí na mistrovství Evropy do 23 let a stříbrná na tomto šampionátu o 2 roky později. Jaj! Škoda obrovská, tak teď už sama s úsměvem sleduje. Irina se směje od ucha k uchu. Je to olympionička z Ria, kde byla na 10. místě, a olympionička z Tokia, kde skončila těsně od medaile, byla 4. A tady je drobná úprava rozběhu pro světovou jedničku Jaroslavu Mahučíkovou. A pojďme pomoct. Hop, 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 hop. Tak, ten vyšel. Druhý pokus, 197, skočeno. A ono pomyslné. To znamená, že Mahučíková má splněno na 197 cm. Uvidíme, jestli v soutěži zůstane sama, anebo ji napodobí. Třetí pokus, Irina Grašenková, Ukrajina. Davaj! Pojďme, pojďme, udržme ji v soutěži. Pomůžem. Hop, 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 hop. Vešla se, Je to tam. A ten potlesk patří samozřejmě vám. A o 2 metry se budou pokoušet 2 závodnice. Zvedá se na 200 centimetrů a to si troufnu, dámy a pánové, za těch pár let, co tu atletiku komentuju, že to není častá situace, kdy člověk může říct, skáčou se 2 metry. Ale tohle už je opravdu hranice světové super, super, super extra třídy. Ano, Grašenková, pro ní by to byl osobáček. Ano, poprvé v životě by, a to by se zapsalo Brno do její historie, že by to byla konečně taky žená dvojka na začátku. No a může na to jít hnedka prvním pokusem. A ten třetí na 197 by jí mohl dodat po psychické stránce dostatek sil. Bude to teprve její 8. pokus v soutěži. A to je taková ta optimální doba, kdy se počet pokusů říká mezi 8 a 11. Je to taková ta optimální doba, kdy se dají skákat velké výkony. Když to je moc brzy v závodě, když se člověk dostane na tu rekordní hodnotu. A potom naopak zase, když to je 14., 15., 16. pokus, to už je člověk vyždíman jak školní houba. Každopádně 2 metry nastaveny a Irina Grašenková pokus o nový osobní rekord a překonání hranice 2 metrů. Irina Grašenková. Vnější kotník na pravé noze zdobí malé tetování. A přátelé, pojďme jí pomoct. Toto je boj o osobák. Irina Grašenková. Rovné 2 metry. Hop, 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 hop. A publikum v Olympii hraje s námi. Jste na medaili, jste na medaili. To je škody, nevadí, je to na dobré cestě.
To byl Muravěj, to byl Mraveneček. Mraveneček. Ale to se v tu chvíli promíjte do hlavy a řekne si, teď na to mám. Teď já na to přece mám. Tak, uvidíme. No a mrkneme, jak si se dvěma metry poradí světová jednička. A fenoménka výšky této sezóny letos ještě neprohrála. Halová mistryně světa, halová mistryně Evropy, bronzová medailistka z Tokia v tom fantastickém závodě. Prostě dáma, která navíc je velice pohledná a až budete mít šanci třeba kolem ní projít, všimněte si těch očí, co umí jako umělecký výtvor žena s očima udělat. Hop, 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 hop. První pokus tady nevyšel. Na dvou metrech ani. Tak a bude tady oprava pro Irinu Graščenkovou, která měla, to musíme objektivně přiznat, ten první pokus o chloupeček čistší, byť obě laťky schodily, tak vizuální podoba pokusu Iriny Graščenkové vypadala velmi optimisticky. A řeknu vám, když někdo zkouší dva metry, když někdo zkouší dva metry po páté, po šesté v životě, už to je lepší, ale když máte potom ten pocit, že to bylo opravdu o toho mravenečka, o ten chloupeček, tak doufejme. Tak tedy drobná úprava rozběhu 5 cm. A přebandážování poutka na botě, ale pozor, ta pravá bota není v pořádku. Ale to byl úmysl, jak vidím, tak to teď dotahuje, aby ta odrazová noha, tedy ta levačka, byla v optimálním upevnění. Ten rituál, včetně úpravy vizáže, nakrokování a pomoci publikum. Pojďme, pokud dá osobní rekord. 2 metry, Irina Graščenková. Teď přijde to zavlnění a jdeme na to. Hop, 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 hop. Ne, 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 ne. Tak ten první pokus byl mnohem nadějnější. Druhý křížek na 2 metrech. A je tu výzva pro světovou jedničku Jaroslavu Oleksívnu Mahučichovou. No a Michale, vidíme, že pravidelně obě dvě závodnice, které ještě máme ve hře, přecházejí k trenérce, která druhdy reprezentovala Rusko na 400 metrů překážek a tamhle ta blondýna, to je prostě... Zdravíme. Zdravě, privět. Je to opěrný bod pro obě závodnice a přicházejí se poradit. Tak, Jaroslava Mahučichová, 20-letá superhvězda světové atletiky, dámy a pánové. Několik let jsme tady takovouhle figuru v Brně neměli. Že by zář sluníčka pomohla. Ano, je to tady, je to 2 metry jsou pokořeny. 200 centimetrů a sluníčko se usmívá na Jaroslavu Mahučichovou a bude se bojovat o nový rekord meetingu. Otázka je, jestli single nebo v dublu. No a congratulations, big congratulations Jaroslava. Bychom moc a moc rádi, kdyby to bylo v tom dublu. To by bylo skvělý. To by tak byla pojďme, paráda, pojďme udržet. Irina Graščenková také pokořila dvojku a pokračovalo se na rekordní hodnotě meetingu ve dvou závodnicích. Ono ve dvou se to vždycky lépe táhne, přátelé. Mezi chlapáky tady několik osobáků padlo. Proč by to nemohlo být mezi ženami? Stávající rekord Jeleny Slisarenkové je 202 cm, bude se zvyšovat na 203. A moc bych si přál, aby se zvyšovalo pro dvě závodnice. Třetí pokus, boj o všechno. Irina Graščenková
Ukrajina. Hop, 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 hop. Pojďme. Tak uvidíme, jak si s tím zejména psychicky poradí. Ten první pokus byl opravdu famózní, tam to byly skutečně nějaké záchvěvy. Tak to je zajímavá zpráva. Je tady taktická varianta, která je pochopitelně povolená. Irina Geraščenková si nechává svůj třetí pokus na 203 cm, takže se opravdu o nový rekord meetingu budou pokoušet dvě borkyně Ukrajiny. Geraščenková a Maučichová. Zvedáme na 203 cm. A ve hře bude maximum maximorum 4 pokusů o nový rekord meetingu. Ale nemusí být pokud by ta čtveřice využita. Ano. Pokud by jedna nebo druhá skočila. Tak samozřejmě Geraščenková má už jenom jeden pokus na této výšce a bude zahajovat. A po ní bude skákat Jaroslava Mahučichová, která vede světové tabulky výkonem 202 cm. Takže tak. Nejde jenom o rekord meetingu brněnské laťky Olympiad Brno 2022, ale také o vylepšení jejího vlastního výkonu, kterým vede světové výškařské pořadí žen. A připomínám, že za necelý měsíc se v americkém Eugene začíná světový šampionát atletů a atletek Modré planety, kde bude Mahučichová ve skoku do výšky nesporně favoritkou číslo 1. No, tak uvidíme. Rekord meetingu, osobní rekord a udržení v soutěži. A výkon světa toho, této sezóny. Irina Geraščenková, Ukrajina. Já bych chtěl Čibu slyšet opět zařvat, jako se mu to povedlo při tom pokusu. A pojďme, pojďme, jde o všechno. Hop, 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 hop. Davaj! Nebylo to úplně špatné, nicméně váš obrovský potlesk patří Irině Geraščenkové. Druhé místo pro Ukrajinku v rámci brněnské laťky Olympia 2022 a teď jdeme do finále. No a Michale, těch 197, které Geraščenková skočila, to je druhý nejlepší výkon této Ukrajinky v této sezóně, takže tady v Brně předvedla své téměř maximum maximorum. No a myslím, že na stojanech 203 cm. Mahučichová nás ještě překvapí dnes. Tak pojďme. Nový rekord meetingu a nejlepší výkon světa. Nejlepší výkon světa této sezóny. Jaroslava Mahučichová, 203 cm a nový rekord brněnské laťky Olympia 2022. Výkon světa. S jakou lehkostí a noblesou. Byl to její sedmý skok soutěži a jak jsem tady lehce teoretizoval, to, co si člověk zapamatuje z hodin přednášek profesora Seligra fyziologie tělesných cvičení, tak těch 7 až 11 pokusů
právě nakrojila tím pokusem na 203 cm. A je otázka. Co bude dál? Bude to tečka, a nebo se bude zvyšovat? 205? Bude, 205? 205 se zvedá. 205. Takže pokus o životní maximum pod čirým nebem. Ano, to by byl osobák, dosavadní maximum a Hučíkové 204. Takže by se brněnská laťka, jihomoravská metropole, zapsala takto nejen do atletických dějin letošního roku, ale i osobních personálí světové jedničky. Moc bychom si to přáli. No a pozor, v Paříži skočila 2 metry po 28. Tady v Brně překonala dvoumetrovou hranici po 29. 29. výkon přes 2 metry pro Jaroslavu Mahučichovou. No a proč bychom to nemohli zakulatit? No tak doufám, že nelitujete, že jste si udělali v tom podvečeru čas, ať už jedete okolo na kole, jste s námi cíleni, anebo jste byli nakupovat v obchodním centru. Každopádně díky vám za tu účast. Odměnou vám budiš špičkové výkony světové atletiky skoku do výšky. A zase se jenom potvrzuje, Michale, že Jaroslava Mahučichová dál drží neporazitelnost v této sezóně, ať to bereme přes halu z Bělehradu, kde byla mistryní světa na světovém šampionátu, tak přes všechny závody, které absolvovala pod širým nebem. Já jenom připomenu, že Mahučichová jela do Bělehradu na světový šampionát osobním automobilem 2000 kilometrů, přátelé, a ta cesta jí trvala 3 dny. Pár dní měla na přípravu na regeneraci sil, a po těch 2000 kilometrech a 3 dnech jízdy se stala halovou mistryní světa. Co k tomu dodat? Ano, hodně se o tom psalo, jak a kde strávila ty předcházející chvíle před cestou. Až neuvěřitelné. Tak tedy... Dámy a pánové, možná to mražení v zádech přichází v pravou chvíli. 205 cm a světová jednička výškařského sektoru. Pokus o životní osobák pod širým nebem. Ne, Čiva křičel, jo. Chloupek, chloupeček, opět chloupeček. Možná... Ale nevadí, to se může podařit v dalším pokusu. To bylo o fousíček. Možná Čiva jak vykřikl, tak tím průvanem zhodil laťku. Poprvé jsme ji vnímali jako velikánskou hvězdu, když vyhrála olympiádu mládeže v Buenos Aires. To bylo v říjnu roku 2018, před 3,5 lety, a tehdy tam vyhrála se 195 cm. Jako 16-letá. Ano, a to líčení symbolizuje národní barvy Ukrajiny. No a za loňskou sezónu získala titul juniorka světa. Přes všechny disciplíny, od stovky až po maraton. Jaroslava Mahučichová, rodačka z Dněpropetrovsku, a chystá druhý pokus o životní maximum pod širým nebem, 205 cm. A tenhle rytmus. Pojďme, hop, všichni. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Jaj, jaj, jaj. Jaroslava se chytá za hlavu a podívejte se na ten obličejíček, který posílá směrem k trenérce. To byl znovu takový chloupeček, který tam sehrál svou roli. A kolega fotoreportér si chtěli teďko udělat právě ten obličej, jenomže... Není vždycky člověk ve startovních blocích tak rychlý jako Armin Hari, blahé paměti. Tak
krátká porada s trenérkou a půjde se na to po třetí. A tady bych opravdu chtěl, kdyby se to pravidlo tří do třetice všeho dobrého povedlo, protože ono 203, nový rekord meetingu a nejlepší výkon světa této sezóny, to půjde do světa z Brna velice dobře a velice příjemně. Ale kdyby to bylo 205, co říkáte? Jaroslava už dostala, jak se říká, nalejvárnu od trenérky a ví, že to byly dva těsné pokusy. Tam chybělo opravdu málo. It was very light attempt. Very light. Very light. Jest vědemě. Rest vědemě. Mě nedá chvátit. Nebudeme spěchat. Ano, i sluníčko se na nás přišlo podívat. Stále a opírá se. Ještě se. Žanetě Peřinové vejdeme do limitu, který nám dala na závod. Je krásné. Děkujeme. No a přátelé, teď odložme mobily, připravte ruce, pojďme do toho úplně všichni, protože toto může být poslední pokus, pokud Čiba neřekne jinak. Jaroslava je připravená, tak pojďme, pojďme, ať to bouří, ať to jede. Hop, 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 pojďme jí vyhecovat, pojďme jí pomoct. Hop, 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 hop. Aj. A do třetice to bylo ochloupek. Tak nedá se nic dělat. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Nový rekord meetingu, velká gratulace, super závod a já si myslím, Čibo, že ti můžeme pogratulovat, že jsi nevynaložil se svým týmem, se svými kolegy, se svými spolupracovníky, nevynaložil tu energii nadarmo, protože tohle ta 203 cm nová rekordní hodnota hovoří, že to byl opravdu velice, velice užitečně vynaložený čas a teď Čiba Nezdařil společně s vítězkou a s trenérkou dává dohromady dokument, který obletí svět. 203 cm, no a my budeme, dámy a pánové, připravovat slavnostní závěrečný ceremoniál, tedy předávání cen. A podívejte se na ten pohár, který je připraven. To nevím, jak si s tím Jaroslava poradí. Tak tedy můžeme rekapitulovat. Aneb vítězkou 26. ročníku brněnské laťky Olympia Brno v novém rekordu meetingu. Jaroslava Mahučíková na druhém místě, pak končí Irina Gerasenková, třetí pozice pro Safinu Sadulájevovou z Uzbekistánu. No a samozřejmě mladé dámy. Budou chtít. Facebook, Instagram, holky, hned to postujte, hned to sdílejte. Jinak samozřejmě obrovský dík i vám za to, že jste byli s námi. Doufáme, že nelitujete ono vidět hvězdy světové atletiky a extra třídy není úplně jednoduché, ale tým, či by Nezdařila, to dokázal a tak si to společně vychutnáme i v tom slavnostním ceremoniálu.
Vážení přátelé, dámy a pánové, je připraven slavnostní ceremoniál, který vyhlásí výsledky 26. ročníku brněnské laťky Olympia Brno 2022. Já poprosím první tři závodnice, to znamená Jaroslavu Mahoučichovou, stříbrnou Irinu Geraščenkovou a bronzovou Safinu Sadolájevovou, aby se připravili. Poprosím Alenu Nezdařilovou jako šéfku protokolu, aby si zhromáždila své ovečky. Poprosím pana Valdu Klecknera, bývalého vynikajícího výškaře a hlavního sponzora dnešního klání, aby se připravil k ceremoniálu. Tak, dámy a pánové, slavnostní ceremoniál otevřeme představením muže, který je hlavním sponzorem a velkým partnerem, či by Nezdařila. Jak jsem říkal, tady musí někdo hodně bohatý a hodně silný sáhnout, jak se říká, do kešeně a pomoct takovýhle závod dát dohromady. A to je bývalý výborný výškař Valda Kleckner, který má skočeno 219 cm a my ho zdravíme. Je to reprezentant firem Twigen, Eurofin IMC a Eurofin Recyclin a bude předávat ceny. A to tak, že na třetím místě, the third place, je s výkonem 191 cm Safina Sadulájeva, Uzbekistán. 191 cm. A na druhém místě je the second place. Jsou tam ceny a jsou tam také nádherné květiny. Takže bronz pro Uzbekistán a teď už dvě ukrajinská umístění. Druhé místo. 197 cm Irina Geraschenko. Geraschenko 197 cm. A vítězkou se stala. A winner is the first place. Jaroslava Mahoučichová, Ukrajina! New meeting record, 2 meters, 3 centimeters, 203 centimetry a Valda Kleckner nepřeskočila ho, je to chlap jako hora, takže zvládá tu situaci jako předávající a kvíni na počest vítězky Jaroslavy Mahoučichové, 203 centimeters, new meeting record, the first place in the world. A vychutnejte si ty okamžiky. A tři famózní pokusy na 205. Chlupové, vláskové, nedá se nic dělat. Možná, kdyby Jaroslava Mahoučichová mohla hodnotit svou závodní kariéru a říci, na které výšce měla tři nejtěsnější pokusy, tak to možná bylo právě tady v Brně, právě tady před Olympií a právě tady na těch 205 cm. Páš, to byly opravdu tři velice, velice těsňoučké schazovačky. Dámy a pánové, dovolte, abych poděkoval Michalu Chylíkovi za spolupráci, protože to byla nádhera. Panu Klecknerovi děkujeme za vlídnou přízeň, kterou tady téhleté výškařské parádě projevil. Já myslím, že Čiba Nezdařil odvedl se svým týmem fantastickou práci a vám děkujeme za to, že jste vytvořili atmosféru, která naznačila, že by tady to venkovní prostředí nemuselo být hozeno přes palubu nakonec. Určitě ne, no a bez Štěpána Škorpila si jakýkoliv atletický meeting těžko představit. Štěpáne, díky! Michale, díky, mějte se moc hezky, příjemnou pohodovou cestu domů, mějte se fajn, ahoj. Naschledanou.